tím českém díky Data Workshopu. Dneska neobvykle, protože se zaměříme jenom na jeden výsek těch dat, a to památková data. A druhá neobvyklost je, že nebudeme řešit Wikidata jako taková, ale budeme se spíš zabývat strukturou těch památkových dat a co to vlastně znamená snažit se vytvořit nějakou databázi, respektive propojovat databázi jednu existující a jednu vznikající. Já jsem teda Vojta Dostál, jsem předseda tohoto spolku našeho Wikimedia a zároveň se dobrovolnicky nejvíc angažuji v projektu podpory Wikidat, podpory té komunity, která za Wikidaty stojí. A vlastně v té pozdější části dnešního programu budu mít přednášku o tom, právě o památkových Wikidatech. Nicméně chtěl bych tady přivítat i naše hosty vážené z Národního památkového ústavu, kteří se brzy představí, a také z Národní knihovny, takže vás vítám. A ostatní, některé tváře ještě neznám, takže zjistím, protože jsme si na vás připravili takové krátké jako poznávací kolečko. Každý toho můžete říct, kolik chcete, ale poprosím vás vždycky aspoň o abyste se představili, řekli třeba, odkud přicházíte a proč jste sem přišli, co vás zajímá. Pak bych chtěl, kdybyste každý řekl něco, co víte o Wikidatech. Jo? My jsme původně plánovali krátkou úvodní přednášku o Wikidatech, ale začal jsem ji řešit až velmi, velmi pozdě a nikoho jsem nepřemluvil. Tak jsem si řekl, že nejlepší bude, když každý něco řekne, co ví o Wikidatech. Ten, kdo toho ví víc, tak řekne něco víc, třeba 5 vět. Ten, kdo toho ví míň, tak řekne jenom nějaký jeden fakt, který o Wikidatech třeba znáte. Pokud nic nevíte, tak se nic neděje, prostě řeknete něco dalšího, co nám chcete sdělit. No, já jsem se tímhle představil, takže teď už je na vás a začneme třeba tady, abychom se v tom nestratili. Já se jmenuji Somerset z památkový ústavu, o Wikidatech nevím, kde mě míjej. A jenom se snažím prostě třeba občas dohlížet na nějaký hesla, pár jsem jich založil, a takže vlastně pracuji na Wikipedii, ale zajímá mě to z hlediska právě jako propojení těch dat s památkovou péčí a tak. Tím zase nechci říct, že bych byl expert přes památkový data, to jsou tady jiný, ale je pravda, že většina těch lidí se dlouho nezajímala právě o tu vazbu, nebo možnou vazbu mezi tím a tak, no, takže... Jo, já ještě vám do toho skočím. Zároveň vás poprosím, abyste se podepsali, abychom měli nějaký přehled. A pokud nám tam dáte e-mail a zaškrtnete, že souhlasíte, abychom vám posílali informace o podobných akcích, jako je tahle, vždycky týkající se Wikidat, tak tam udělíte odškrtávátko, pokud ne, tak vás otravovat nebudeme. A v tom případě ani e-mail nemusíte poskytovat, samozřejmě. A prosím. Tak já se jmenuji Jelena Blašková, jsem z Národního památkového ústavu, z oddělení památkové informatiky, jak to tam vidíte. A vlastně na starosti mám právě ten památkový katalog, který je naší základní databází. A jsem tady proto, že Národní památkový ústav má vlastně tady s tou vaší organizací Wikimedia uzavřenou smlouvu o spolupráci. Díky níž tedy předáváme některá data z našich informačních systémů teda pro vaše využití. Takže budu ráda, když vlastně tímhletím dospějeme k nějaké ještě další spolupráci, než teda je doposud. Zase vás přeruším, protože jsem si vzpomněl další věc, kterou vám potřebuji sdělit. Je tu občerstvení, který se nebojte brát. Tamhle jsou nějaký bagetky, nějaký ovoce tady. A vzadu na tom stolečku je potom voda studená a džusy. Jsou tam i skleničky. Kdyby jich bylo málo, což určitě bude, tak na baru si kdykoliv můžete dojít pro další skleničky a hrníčky. Jakub za chvilku přinese i horkou vodu, takže si budete moct dát. Tamhle je instantní káva nebo čaj. Případně máme tady French Press, kdo holduje mleté kávě, tak z French Pressu to myslím bude ideální, případně o přestávce mezi nějakýma jako bodama programu třeba nebo tak, jak budete chtít. Tak prosím, omlouvám se. Jo, tak dobré odpoledne, moje jméno je Šimon Eisman a
Ústavu národní památkové mám na starosti geografické informační systémy, což je asi ten frontend, kterým vy se k našim datovým sadám dostáváte, takže předpokládám, že nějak se podělíme o obšírný výklad toho, co u nás a jak vzniká. A pak očekávám, že na mě budou primárně dotazy teda ke GISovým datům. No. Jenom poprosím, já musím kolem 16:30 vypadnout. Tak pokud budou nějaký šťouravý dotazy, tak jen houš, ale asi by bylo funkční napřed na mě. A kolegy si tady pak můžete nechat a trápíte ad libitum. Tak a nezapomeňte na ty Wikidata ještě. Jo, Wikidata vím celkem nic, akorát tuším, že to je databáze, na rozdíl od Wikipedie, a nějaký drobný vědomosti o tom mám, ale to je zcela nepodstatný v kontextu toho, jak to je, takže dá se říct limitně nula. Tak Martine, prosím. Já se jmenuji Martin Urbanec, působím na, primárně na české Wikipedii, s tím, že se zabývám primárně o technické zákulisí, to, co je mimo ty hlavní články, ale je to k tomu, aby se ty články zobrazovaly tak, jak se zobrazují potřeba. Wikidata je, krátce řečeno, celosvětová databáze poskytující vícejazyková data. Všechno je tam strukturováno do některého položek, které mají popisky ve všech jazycích, štítky. Každá položka může mít jenom jeden popisek a štítek a pak má aliasy, kterých může být 0 až nekonečně mnoho. Kromě toho jsou tam potom tvrzení, které říkají něco o tom, o té dané položce, to, co to vlastně je. Prosím, Matěj. Jo, takže já se jmenuji Matěj Suchánek. Přesně teď jsou to už 4 roky, co působím na Wikidatech jako vlastní správce a zůstal jsem jako jediný český správce nebo český mluvící. Jsem taky správce na Wikipedii, tam se starám podobně jako Martin o různé technické záležitosti. No a Wikidata to je prostě centrální mozek lidstva, to je strašné množství dat na jednom místě a prakticky pro všechny dostupný, což je skvělé. Skvělá věc je to. Dobře. Tak dál? Dám tady starší třeba. Michal Skalšák. Já jsem na Wikipedii ucho, ale přišel jsem k tomu z kruhu překladatelů a konferenčních tlumočníků, to znamená uživatelské veřejnosti, jako předseda asociace konferenčních tlumočníků. Jsem si jednou říkal, že ta Wikipedie je pro nás taková užitečná, takže bychom jí mohli nějak pomoci, protože platíme poměrně generózní členské příspěvky, tak máme nějaké peníze, tak jsme si říkali, že touto cestou a tak jsme se skamarádili s panem Dostálem a s Wikipedisty. Já jsem zjistil, že to je jednak fantastická komunita lidí a jednak, že ta Wikipedie je ještě zajímavější, než jak se na první pohled zdá, když si tam člověk vyklikne nějaké heslo. Takže naše vztahy začaly zvolna sílit, až jsem se sám přidal k Wikipedistům. Ale tam jsem ucho, jak už jsem říkal, takže já vám k Wikidatům nic nepovím. Tak já se jmenuji Linda Jancová, pracuji v Knihovnickém institutu v Národní knihovně České republiky a v letošním roce, zvláště v případě, že na to dostaneme grant, tak máme v plánu vylepšit naši terminologickou databázi, která je zaměřená na oblast knihovnictví, informační vědy a příbuzné oblasti a vlastně vylepšit vlastně vzájemné vztahy, popis vzájemných vztahů mezi těmi jednotlivými hesly v té terminologické databázi a zveřejnit to právě i prostřednictvím Wikidat. Mimochodem z nich vlastně také určitě budeme čerpat, protože tam už řada těch vlastně našich hesel je a už tam jsou i nějaké třeba dostupné ty překlady do jiných jazyků, případně jsou tam vyplněná ta políčka s popisem, takže si myslím, že to bude inspirativní pro obě strany.
No a jinak já bych jako o Wikidatech bych asi řekla tolik, že to je podle mě semantický web v podobě, která je čitelná i lidem a není srozumitelná jenom strojům, a je to konečně platforma, která skutečně tu myšlenku toho semantického webu uvede v život. Takže asi tak. Já jsem Jan Groch, jsem radní Wikimedie Česká republika. A víc než Wikipedii, jako té encyklopedii, se věnuju zákulisí tomu, aby Wikipedia fungovala, aby fungovala tady u nás ta pobočka, aby jsme měli zajímavé projekty, skvělé zaměstnance a tak, tak tomu se já v tom zákulisí věnuju. Wikidata pro mě, jako pro technického člověka, je vlastně konečně ta Wikipedie, ze který si můžu zjistit, co mě zajímá, bez toho, aby o tom byl článek. Že si to v těch datech dovedu najít a dovedu to zpracovat, a v tomhle tom vidím budoucnost, třeba i na automatické tvoření článků a takovéhle věci. Takže v tom vlastně vidím budoucnost Wikipedie. Tak já jsem Lenka Čmančerová a dělám datovou analýzu a přišla jsem se sem podívat, že jsem se s Wikidatama hodně dlouho nic nedělala, tak jsem chtěla zjistit, kam se to posunulo a jestli není něco třeba, co by se dalo použít trošku víc automatizovat. Tak Wikidatům já už nevím, co bych jako k tomu dodala. Myslím si, že je to praktický nástroj, jak nějakým způsobem rozšiřovat a udržovat články na nějaký strukturované formě, taková asi katalogizace nebo něco takového. Já se jmenuji Melanie Fischerová. O Wikidatech jsem si myslela, že to je obrázková databáze k Wikipedii, takže teď se dozvídám něco jiného. A do Wikipedie píšu v rámci toho projektu Seniori píší Wikipedii a v podstatě jsem se tam dostala jenom proto, abych si našla nějakou aktivitu na penzi. Jsem byla nedobrovolně odejta do penze a nevím, co si počít, takže asi tak. Jinak vzdělání teda, prostě celý život jsem buď učila francouzštinu nebo češtinu pro cizince, anebo bádala v akademii. Takže třeba já jsem Pavel Hrdlička, už přes 10 let funguji na Wikipedii, kromě jiného jsem zakládal tenhle spolek. A co se týká Wikidat, tak jsem zjistil, že to je výborný nástroj, kam jdou údaje zadat často mnohem jednodušejc než do vlastní Wikipedie. S tou výhodou, že když je to správně nastavený, tak pak tyhle údaje se dají použít ve všech jazykových verzích Wikipedie, kde o daném tématu něco je, nejenom na té české. Takže nejsem žádný velký zkušený Wikidaťák, nebo jak se tomu říkáte, ale zjistil jsem, že tohle je velká výhoda Wikidat, aspoň pro mě. Jenom ještě dodám, že Wikidata už umím zejména na malých projektech ukazovat i články, které zatím ještě neexistují a jsou tam jenom nejenom tam, kde existují. Tak, moje jméno je Pavel Crček, jsem z Plzně. O Wikidatech vím asi tak, že jsem se o ní dozvěděl, když jsem viděl Facebookovou událost na tuto akci. Jinak historicky jsem na Wikipedii nějaký způsob působil, pak z časových důvodů a tak jsem moc nepůsobil. Jinak důvod, proč jsem dneska tady, je, že my vlastně v Plzni provozujeme katalog drobného umění na území města Plzně s názvem Křížky a vetřelci. A pana Somra znám tak nějak minimálně jakožto z Facebooku, že u nás občas taky projevoval, tak tím to vás zdravím. Jo, tak já jsem Jirka Došek a o Wikidatech jsem doteď nevěděl vůbec nic. A protože mě zajímá zpracování dat i památky, tak jsem si říkal, že to je dobrá příležitost sem přijít a něco se dozvědět. Ahoj, já jsem Kuba Lancer a
V listopadu jsem projektový manažer pro multimédia, jsem teda zaměstnanec spolku a chtěl bych se o Wikidatech dozvědět vlastně i ty základy. No, já jsem viděl přednášku, jestli jste byli na Wikikonferenci, tam něco zaznělo a dneska si myslím, že se dozvíme víc. Tak, já jsem wikipedista Gampe, jinak Jaro zastoupil, jsem členem spolku, mám i ve své civilní profesi, i na Wikipedii občas něco společného s památkami, včetně toho, že například na Národním památkovém ústavu lektoruji některé přednášky tamního postgraduálního studia a že se občas podaří tam některé studenty zapojit do projektu Studenti píší Wikipedii. A Wikidata, to je pro mě černá skříňka, která někdy, když se do ní nějakým způsobem strčí, tak ono z ní něco vypadne. Takže zacházím s ní čistě na úrovni analogií, to znamená, vidím tam nějakou položku, která nějak funguje, tak podle tohoto vzoru jsem někdy schopen vytvořit jakousi analogii. U osob to už snad trošku umím, u staveb ještě ne, tak doufám, že se to tady právě naučím. Fajn, to je asi všechno. Ještě, ale nejsem. Aha, jo, takhle. Já se to nevidím, takže to je těžký. Takový. No, nicméně, jsem Jirka Sedláček, na Wikipedii už jsem dlouhý roky, těžko říct, jak dlouho. A na Wikidatech jsem taky nějaký roky a baví mě to jako koníček, který naštěstí mám moc společného s mojí prací běžnou, takže si tam programuju jenom to, co chci a hraju si s tím a hraju si s daty, které tam můžu do toho poměrně jednoduše, nebo do těch Wikidat poměrně jednoduše importovat a upravovat je a hrát si s něma tak, abych nepoškodil úplně Wikipedii a možná jí trochu pomohl. Jsem tam a jsem tam jako naštvu tím, že tam něco přepíšu a tak. Tak Vojto, to můžeš. Dobře, já. Dobrou půl. Spolker hrozen. Celý. Tak jo, tak já se přiznám, že jsem nečekal, že vás přijde, tak já jsem říkal, kolik nás přijde, odhad 10 až 15, tak jsme na více než na vrchní hranici, to je moc pěkné. Kolik nás tady je? Co? Kolik nás tady je? Asi 17, si myslím. Můžete pak někdo spočítat, řekněte mě. A já navrhuji, že se rovnou pustíme do toho památkového katalogu. To bude možná takový dobrý start. Kdyby někdo chtěl předtím si ještě udělat čaj nebo kávu, tak do toho prosím. To tady takové úzké. Tak já to zkusím vzít nějak rychle, abych potom dala prostor hlavně tady kolegovi, protože minule jsem tak jako jsem se rozdělala, že na něj nezbylo místo, když jsme byli na konferenci archivitní hlavně muzea. Takže chtěla bych teda ukázat tady kousek nějak té prezentace a možná potom by bylo lepší se podívat přímo do toho památkového katalogu, kde toho uvidíme určitě víc. Ten památkový katalog je naše taková základní webová aplikace, je to součást integrovaného informačního systému památkové péče a měla by to být taková ta stěžejní, která propojuje ty ostatní databáze. Byl spuštěn veřejně 1.1.2016, on má vlastně tu část teda veřejnou, dostupnou online a potom tu naše interní, která slouží k editaci, ta byla spuštěna o měsíc dřív. Předchůdcem památkového katalogu byl systém Monumis, který měl zase tu svoji webovou část, která se jmenovala Monumnet. A ta sloužila pro vedení ústředního seznamu kulturních památek. Vy jste určitě s Národním památkovým ústavem už spolupracovali a vlastně brali jste ty data z toho Monumisu. Takže je tam i, vidím, že je na Wikipedii máte, ale musím vás teda upozornit, že
už nejsou ty data aktualizována a časem přestanou být i dostupná. Jo, takže bude určitě nutno přejít na tu naši novou aplikaci památkový katalog. Tohle to je jenom obrázek té úvodní stránky památkového katalogu, nahoře vidíte tu adresu. Dá se tam dostat z našich teda webových stránek. Není to tak úplně hned každému jasné, jak se tam dostane. Musí tadyhle, když si najdete ty stránky NTU.cz, tak vpravo je tady ta zvětšenina, kde je teda to jedno tlačítko e-památky a odtud se tam teda každý dostane. Tohle to je ta stránka toho integrovaného informačního systému památkové péče, takhle teda vypadá, jako je ten obrázek tam vpravo. A jsou tam teda ty základní části toho systému. Je to teda kromě toho památkového katalogu památkový geografický informační systém. To asi je každému jasné, k čemu slouží. Je to vlastně mapa České republiky, ale i v zahraničí. Je tam mnoho různých projektů, to bude asi potom spíš vykládat kolega. Druhým takovým pilířem je metainformační systém, který je trošku nazván takovým zavádějícím způsobem. V podstatě je to úložiště naší digitální dokumentace. To znamená, všechno, co u nás máme v digitální podobě, tak by mělo být schraňováno v tomto systému a je také webově dostupný i veřejnosti. U nás samozřejmě zase tu vnitřní část, veřejnou část. Ne všechno, co je ve vnitřní části, je dostupné veřejnosti, ale to, co teda je, tak je dostupné na internetu. Potom máme informační systém pro dokumentační fondy a knihovny, protože Národní památkový ústav samozřejmě má i spoustu knihoven. Ty dokumentační fondy, co si pod tím představit, jsou to prostě archivy, které jsou na jednotlivých pracovištích Národního památkového ústavu. Ta pracoviště jsou v každém kraji. V Praze jsou tři pracoviště, to znamená pro Prahu, Středočeský kraj a je tam ještě generální ředitelství. A každé toto pracoviště má také knihovnu. Takže i ty knihy z těchto knihoven jsou dostupné přes tu veřejnou část tohoto informačního systému. Potom jsou ještě další systémy o archeologických datech a ještě jich spoustu dalších, které ani nejsou veřejnosti dostupné, hlavně ty, které se týkají movitých památek, kde vlastně musíme jaksi chránit ty informace, protože spravujeme jaksi informace o majetku někoho jiného, takže nemůžeme to bez souhlasu toho vlastníka někde prezentovat. Takže to jsou právě tady tyhle ty systémy pro mobiliární fondy, že Národní památkový ústav spravuje státní hrady a zámky, na nich je spousta teda různých předmětů, které teda jsou v tomhletom systému. Archvart vlastně slouží pro jak teda evidenci kulturních památek, ale i nepamátek a byl zřízen vlastně pro ochranu před krádežemi, kdy vlastně v 90. letech začaly masivně se vykrádat kostely, tak aby vůbec se vědělo, co v těch kostelích je a co máme chránit, tak vznikla tadyhle ta databáze. No, Codebook je taková pomocná aplikace, tam máme slovníky, no, pak jsou tam, samozřejmě taky spolupracujeme s portálem Europeana, takže je tam nějaký takový systém pro předávání dat do portálu Europeana a další systémy. Základní ten rozdíl mezi tím Monumisem a památkovým katalogem je vlastně, je jich několik těch rozdílů. Hlavní byl ten, že ten Monumis evidoval pouze kulturní památky a teda taky památkově chráněná území,
vlastně vznikl jako obdoba toho původního rejstříku kulturních památek, kde, což vlastně byla kniha, kde se do jednoho řádku zapisovala každá památka. Takže on je konstruován tímto způsobem, že jednotkou toho systému je ta památka. Ten památkový katalog má trošku jiný model. Tam vlastně to bereme tak, že předmětem zájmu našeho ústavu jsou prostě objekty, čili ty fyzické památky, a to i ty chráněné, i ty nechráněné. To je základní věc, o kterou teda ten památkový katalog byl rozšířen, protože ono se zjistilo, že samozřejmě ta potřeba evidovat i ty nepamátky je, že jo, vůbec abychom mohli objekty navrhovat na kulturní památku, musíme je nejdřív teda nějak poznat, že nějak ty informace o nich shromáždí. Takže to je ten jeden rozdíl a jde teda o to, že vlastně v tom památkovém katalogu evidujeme ty objekty, to máme nazvané jako prvky, a ty prvky jsou jaksi, můžou být velice různýho charakteru. Jo? Může to být buď celek třeba nějakého areálu, třeba typu zámku nebo kostela, může to být jednotlivý objekt, může to být celé chráněné území, čili je tam taková ta hierarchie těch objektů, že teda mohou být opravdu naprosto rozdílného typu a pořád je to ten jeden prvek té databáze. To vlastně i bylo ovlivněno tou naší spolupráci s portálem Europeana, kdy vlastně ty datové modely, které používají ty světové různé organizace nebo evropské organizace, se kterými jsme tam spolupracovali, tak vlastně měli takový obecný model, teda jak se dívat na ty památky, popřípadě na jiné teda předměty zájmu. Také teda ten památkový katalog je integrovaný s těmi ostatními systémy, o kterých jsem už mluvila, to ten Monumis a Monumnet vlastně nebyl a neumožňoval ani technicky, protože tím, jak to byl poměrně jako náš nejstarší informační systém, tak ty, které vznikly později, to znamená například ten GIS a MIS, tak vlastně nebyly schopné s ním už jako technickým způsobem komunikovat. Tadyhle ještě teda bych možná měla zmínit ty další jaksi přínosy, které ten památkový katalog pro nás má. Vlastně ten Monumis, Monumnet evidoval každý ten typ památkové ochrany zvlášť. To znamená, kulturní památky měly nějakou svoji databázi, potom chráněná území, to znamená třeba rezervace, zóny, ochranná pásma. Každý ten typ té ochrany byl zvlášť. To znamená, nebylo možné zjistit, když se nás prostě člověk zeptal, mám tady ten dům v tomhletom městě, řekněte mi, jak je chráněn. Takže my jsme museli jít do všech těchto jednotlivých systémů a hledat tam, jestli ten dům je chráněn nebo není. Když to ten památkový katalog, vlastně tím, že my evidujeme ten dům samotný a k němu máme propojeny už všechny typy ochrany, které se na něj váží. Není to ještě úplně dotažené do konce, protože ten památkový katalog vznikal v poměrně velkém časovém presu a jako záměr byl teda velice široký a hluboký, ale ne všechno se podařilo v rámci toho projektu, který byl dotovaný, uskutečnit, takže my vlastně ten systém ještě pořád dovyvíjíme a pořád na něm pracujeme a některé podstatné záležitosti tam ještě nejsou dotaženy dokonce, jako právě ta integrace s tím GISem, kdy tam nemáme teďka ještě tu ochranu plošnou, to znamená z těch území automaticky dotahovanou. Jo, ono to tam je, ale není to prostě ještě dodělané. No, potom ano, je tam i ta spolupráce právě s tím památkovým GISem, kdy teda ten systém, vlastně to radši nechám na kolegové, by vám to potom popsal. No. Takhle tedy vypadá ten interní katalog.
Já vám to potom asi ukážu teda na tom živým památkovým katalogu. Tam vznikly jakoby dvě takové základní části toho interního katalogu. Jedno to jsou ty prvky, které vlastně zosobňují ty jednotlivé objekty nebo předměty památkového zájmu. A druhé jsou, tomu říkáme, právní stavy. Prostě je to ta památková ochrana, která se k ním váže. Protože tam jsou vazby jaksi many to many, jo? Prostě jedna památková rezervace se vztahuje na x objektů, které jsou teda v tom památkovém katalogu jako ty prvky. A samozřejmě ten jeden prvek v té památkové rezervaci může mít víc těch ochran. Může být kulturní památkou, může být národní kulturní památkou, může být součástí právě té rezervace nebo zóny. Takže je to tímto způsobem konstruováno. No a než se teda podívám do toho památkového katalogu, tak bych právě vám chtěla vysvětlit, protože na té konferenci jsem slyšela teda, že jak jste převzali ty naše data, tak v nich vidíte různé chyby. To mě nějak jako nepřekvapilo, protože skutečně přitom, když jsme ten památkový katalog jak si uváděli do provozu, tak byl velký problém, jak přemigrovat ty stávající data z těch našich systémů do toho nového systému. Protože to nebyl jenom ten Monomys, Monumnet, ale u nás vlastně existovala ještě řada jednotlivých systémů na těch územních pracovištích, kdy každé to územní pracoviště si třeba vyvinulo, nebo několik dohromady si jich vyvinulo určitý systém a v něm evidovalo různá data a my jsme potřebovali je natáhnout teda k tomu katalogu zase zpátky, aby se to teda všechno dostalo do jednoho systému. Ovšem to skutečně teda nebylo jednoduché, takže teďka se tou migrací do toho památkového katalogu dostali vlastně ten jeden objekt se tam dostal vícekrát. A my už teda 2 roky, ale pořád ještě to není hotovo, pracujeme na tom, abychom ty prvky ztotožnili, abychom z těch vícenásobných záznamů dělali ten jeden. Takže to je jeden problém, který tam je. Oni vlastně ty prvky na úrovni těch celků v podstatě ztotožněné jsou, nebo tam ty duplicity nejsou. Jo? Ale v těch podřazených prvcích, když jsou třeba v areálech části toho areálu, tak tam opravdu ty duplicity máme teda velmi mnoho jich a je teda veliká práce tohleto dát dohromady. Potom další věc, která se tam kontroluje, je právě ta prostorová identifikace, kdy ten katalog zase má nějaký nástroj na to, aby nám signalizoval, že něco je, že co jim má vadnou, že máme určitý pravidla, která ta prostorová identifikace musí splňovat. Pokud nesplňuje, tak se to signalizuje a zase ti editoři mají práci v tom, že to musí teda opravovat. Ti editoři jsou vlastně na každém tom našem územním pracovišti, jo? Takže je to takový crowdsourcing, by se dalo říct, ale interně v rámci Národního památkového katalogu. No, pak je tam ještě další věc, co je veřejné a co je neveřejné. Jenom část samozřejmě těch prvků, které jsou v tom interním katalogu, je v tom veřejném katalogu. Určitě by to měly být všechny ty kulturní památky, chráněná území, prostě to, co nám zákon ukládá, že máme vést a že máme vést veřejně, protože samozřejmě zase ty movité památky veřejně nevedeme. Takže to by všechno v tom veřejném katalogu mělo být. Zase můžou tam, protože ty data se pořád ještě čistí, tak můžou tam ty chyby být, pořád ještě pracujeme na tom, aby teda tam něco třeba nechybělo. Pak tam je ta část teda těch nepamátek, které jsou zveřejňované, které jsou třeba předmětem nějakého výzkumného úkolu, a tam záleží na tom, v jaké rozpracovanosti ten záznam o tom konkrétním památkovém objektu je a podle toho teda ten editor uzná buď za vhodné ho zveřejnit nebo nezveřejnit.
No, tohle už je jenom taková... Tak to, tohle už teda končím. A teď bychom se podívali... Podívali na ten památkový katalog, teda v reálu. No, takhle vypadá teda ten náš interní památkový katalog. Tadyhle na té záložce je teda ta památková ochrana, to je ta jedna část, tohle to je ta vnitřní část. A trvá, než to načte. No. Prostě tadyhle v tom okně je seznam vždycky těch objektů nebo prvků, kterým nás zajímají, že máme tam prostě možnost si je vyfiltrovat různými způsoby. Tohle to je karta toho prvku. No, bohužel, jak mám tu obrazovku maličkou, tak to teda moc není vidět, co tam všechno je. Je tam prostě spousta těch atributů. No, tadyhle v tom okýnku je teda vždycky fotka. Tomu říkáme identifikační fotografie, ale jak máme v tom metainformačním systému, teda těch fotografií můžeme mít k tomu jednomu objektu samozřejmě velmi mnoho. No a tadyhle to je jaksi to hierarchické zobrazení těch prvků, to znamená, tady zrovna náhodně, teda jsem se naposledy zabývala tím vodním kanálem. Tyhle ty červené, těch si tedy nevšímejte, to jsou právě ty, které byly ztotožněny a budou vlastně z toho systému odstraněny, úplně vlastně zmizí. Takže tady vždycky u toho souboru nějakého nebo areálu je ten hlavní prvek jejich a pod ním jsou ty, které tedy pod něj jsou podřazené. Já bych možná našla nějaký jiný záznam. No, prostě vidíte, je tam kostel, ohradní zeď, brána, jo, například teda, ale některé ty areály třeba těch zámků jsou velice, velice rozsáhlé. No, to je možná i ta odpověď na tu vaši otázku, jako na tu strukturu těch dát, jo. Tam je teda vlastně ten problém, že tohle to je ten katalog, ale to, co vy dostáváte, je procesení přes geoportál. Čili vy tam tyto podčásti zatím zřejmě nedostáváte. My to máme ještě jinak. Některé ty body tam jsou jako objekty hlavní a některé tam jsou jako ty jejich části s těma podtržítkama. K tomu se dostanu v prezentaci. Aha. Tak to si když tak potom pomluvíme. A pak vlastně budu chtít nějakou interpretaci toho, co to vlastně teda máme. Jako, to bude zajímavé. Ano. No, možná já bych teda teďka předala slovo tady kolegovi. Tadyhle teda... teďka koukám, že mu tady... divně zobrazený. Chtěla jsem tam ukázat tu prostorovou identifikaci, ale ono to nějak no, tady zmizlo. V druhém řádku těch záložek. Jo, tady, jo. To má nějaký. Jo. Tohle to je teda ta prostorová identifikace, kudy je teda ten katalog provázaný s tou mapou, jo. Jsou tady ty přírůstkové definiční body. Můžu odtud skočit přímo do té mapy. Měl by se mi ten bod teda ukázat. No, aha, jo, tak takhle se mi teda ukáže, jo. Potom jsou tady vazby vlastně
na ty, tady jsou ty dokumenty MIS, to znamená, tady vidím fotografickou dokumentaci, která k tomu je, jo. Tohle to je naše spisovna u toho, potom jsou tady na ten archeologický systém vazby, literatura, jo. Je tady teda všechno, všechny možné vazby s těmi ostatními systémy. Ale omlouvám se, ale jenom taková připomínka, ale tohle to je neveřejný. Tohle to je neveřejný. Do toho se stejně nikdo z nás nedostane. Ne, nedostane, no. Ale jako proto, aby jsme mohli třeba spolupracovat, si myslím, že by vás to mohlo jasně. Taky zajímat. Jo? Ale zrovna třeba na tady to se dá jako na ten přírůstkový bod se dá prokliknout i veřejně. No to jo, to mohlo samozřejmě znám, jako, ale vlastně jako zarážím se o to, že se tam dovím tři fotografie a kopie nějaký památkový karty s popisem památky z roku 1966 a víc nevidím. Jako návštěvník zvenku. Jako návštěvník zvenku no. Asi ne, ale jako prostě co byste chtěl vidět, že jo? Třeba stavně historický průzkum. No, ten byste měl, pokud existuje a pokud ano. Je zanesený v té evidenci Tricius, tak by měl být tady připojený v té literatuře prameny, což zase by se mělo projevit i na tom záznamu toho, čekajte, já se podívám, můžu ukázat ten veřejný záznam, jo, tady z toho skočím. Jo, jasně, tohle. Jo, a tadyhle vlastně byste ten stavní historický průzkum měl najít. Tam bych si měl dovědět, jestli existuje. Jestli existuje a pokud existuje, tak kde je vlastně dostupný. Bezvadný, no. Děkuju. No. No, takže já bych možná teďka to předala kolegovi, aby teda pohovořil o tom geografickém informačním systému. Přepnout vstup, teda doufám, jak to vypovědná. Jo. Tak já oslým můstkem navážu. Taky vám budu ukazovat něco, co dále pambu nikdy neuvidíte zevnitř, ale děláme to pro kontext věci. Já tím chci naznačit, že ten systém, tak jak ho vidíte, prostě má za sebou jednak historii a druhá nějaký konotace, který zkrátka musí splňovat a který ve výsledku generují, řekněme, z vašeho pohledu trošku nepřehlednou strukturu. My si to nevymýšlíme jen tak ze sadismu. To prostě je způsob, jak se vyrovnat, já říkám, s takzvanou realitou. Já to říkám takzvaná realita, pak je ta realita, kterou bychom mohli nazvat právní realitou. To je veškerá evidence, příslušné vyhlášky, zákony a podobně. No a do toho se vklinuje nějak ten odborný zájem. A z toho uvařit exaktní systém je poměrně komplikovaný místy. Takže to, co vidíte, je náš zoufalej bok. Nadšenej pokus o to, jak se s tím vyrovnat. Okay. Jo. Tak. Památkový katalog. To jsme si ukazovali. Ty linky dole, to je ilustrace toho, že až na výjimky všechny ty agendy v tom systému mají nějaký definovaný to trošku nadnesu rozhraní, prostě link, na kterým pomocí identifikátoru se dá získat příslušná informace. No, tak všimněte si, že tam vždycky v těch patičkách jsou prostě odkazy s tím zvýrazněným identifikátorem, který třeba v tomhle případě je prstav ID, je identifikátor právního stavu, teda to je de jure památky, dá se říct, toho jednoho záznamu ústředního seznamu nemovitých kulturních památek, když to mám. Plným titulem nazvat. Jak jsme o tom mluvili, tohle je link na prvek katalogu, teda tu entitu, to asi ještě dlužím vysvětlení, čemu my říkáme prvek, a sice, mně se teda trošku líbí víc ten původní, jak se ozupil původní označení entita, ale protože si myslím, že to je něco neutrálnější, ale je to v zásadě věc vznikla lidskou činností, to znamená, není to jenom, když říkáme, že je to objekt, není to stavba a budova, už vůbec ne stavba a budova třeba v takovém užším slova smyslu, jako to má třeba katastr nemovitosti, ale věc, která vznikla lidskou činností. Jo, takže to může být, samozřejmě to může být stavba a budova, ale na druhé straně to může být
místo šarvátky bitvy 1866 u Hradce Králové. Nemusí to ani být třeba ten hrob, jo? Může to být lokalizace s více či méně i vágním vymezením. U archeologických lokalit to asi je celkem třeba na snadě. Vlastnosti to už tady bylo. Tohle je jenom nástin toho, že jedna z těch vazeb je do subsystému, kterému my říkáme codebook, což je v zásadě taková aplikace pro sdílené číselníky, tezaury, klíčová slova, tematické okruhy. S tím se pojí ještě to, vzhledem ke kolegům, že my se samozřejmě musíme vázat ne na nějaké lokalizační záležitosti, kdy zpravidla státní rejstříky, o tom budu mluvit za chvilku, ale i na jinou ostatní státní strukturu. A plus k tomu i vazby na národní autority, tedy abychom se nějakým způsobem neseparovali od jak jmenných, tak věcných národních autorit. Tak to my skladujeme v nějaký aplikaci. Tím chci naznačit jenom to, že když vy řeknete, no, proč tam máte v atributech to, to a to a to, a nemůžete tam dopsat třeba hliněnou chaloupku, tak já řeknu, můžem, ale to není zpravidla věc VISu, výručně ani zpravidla věc památkového katalogu, to je věc nějakého rejstříku, který má svýho zpráce a který hlídá nějakou homogenitu. Takže jenom tím naznačuju, že ty věci nejsou úplně triviální. Příklad objektu, to si tam předpokládám, že ty prezentace dostanete k dispozici, takže já nás nechci, abyste si to četli, to je opravdu jenom takový průlet věcí samou. A oslým můstkem se tady dostávám ke svý políčičce, což je památkový geografický informační systém, který my zkracujeme na akronym PAGIS. V kostce je to geografický informační systém, já říkám, jako každý jiný, my nevymýšlíme nic extra. Ta věc je svým způsobem specifická jenom ve své aplikaci, to znamená, my se od začátku snažíme o vybudování jednotného celorepublikového a v hantýrce GISu bezešvého informačního systému pro celou republiku, ze kterého generujeme v zásadě servisní služby pro ostatní části toho integrovaného informačního systému. To, co se tady nabízí, si pak probereme. To, co primárně je vidět, jsou to, čemu my říkáme tematické mapové projekty. Tedy zase nazírání té takzvané reality nějakým prizmatem odborného vnímání. To jsou příklady mapových projektů, které naleznete, jak si se chvilku ukážeme na geoportále. Pro vás je podstatné to, že ta data, zase až s vyjmenovanými výjimkami, máme k dispozici nejen jaksi viditelně v těch mapových projektech, ale jsou k dispozici v zásadě mapovými službami. O tom, jakou formou a technicky, o tom za chvilku. To mám takový katalog, jsme si řekli. Co jsme neřekli, už skočím k těm tedy prvkům v památkovém katalogu, které je třeba si říct, ten prvek v památkovém katalogu má nějaký objem atributů. Řada z těch atributů se týká prostorové identifikace. Proto, abychom mezi tím udrželi, tomu říkáme zkrátkou TUR, trvale udržitelný rozvoj, tak aby TUR přežil, tak my si zkrátka musíme vytvořit více méně stabilní systém prostorových identifikátorů. Tomu se asi dostaneme k diskuzi, když se budete předpokládám ptát, proč nám nestačí třeba adresy, proč nám nestačí souřadnice těch objektů. No, z řady důvodů. Jeden z těch důvodů je pokus o založení tedy jakéhosi standardu prostorové identifikace, protože věřte nebo ne, u nás v České republice na to prostě standard neexistuje. Každá organizace si to dělá, to není kritika, to je konstatování faktu, si to dělá jaksi k potřebě své, předpokládám, že znáte, jak se s tím vyrovnává statistický úřad,
jak se s tím vyrovnávají jednotlivá ministerstva, tedy mám na mysli Český statistický úřad, ministerstvo, kultury. Práce, kultury šube, pod to spadáme. Místní rozvoj. Ministerstvo pro místní rozvoj, ale to poslední, který teďka freudovsky vypadlo, no. Ne, to má Rastrovský Ruja. Místní. Co to? Pro místní rozvoj, co jste říkali. Průmysl, obchodu, snad. Zdravotnictví. Všimněte si, vyjmenovali jste ministra a každý ten rezort v tom má, já se přiznám, já jsem deformovaný, já to všechno, já už realitu jinak než prostorovou identifikací nevidím, to je moje osobní deformace, ale myslím, že celkem přijatelnější názor je, že téměř všechno má prostorovou lokalizaci potenciálně. Takže všechny ty rezorty, které jste vyjmenovali, v zásadě se do toho nějakým způsobem nasouvají. Ale jenom některé spoléhají na vlastní systémy a já se na to třeba vzpomenu až po chvilku. Zkrátka, my se snažíme udělat více či méně nezávislý systém, protože to, co se děje v tom hlavním rejstříku, na kterým se musíme vázat, a to je ten pověstný RUJAN, takzvaný registr územní identifikace a adres. To předpokládám, všichni víte, že vede Český úřad zeměměřický a katastrální jako ten hlavní pilíř státní prostorové identifikace, jak pro katastr nemovitosti, což je ta, já se omlouvám, předpokládám, že to jsou takový obecně známý fakta, ale pro kontext věci, že RUJAN a katastr nemovitosti, to je to, co my nazýváme jak ten právní stav, to je nazírání reality z toho právního stavu, což je jeden z našich jaksi nepominutelných úkolů, poněvadž nám, jako Národní památkovému ústavu, zákon ukládá vést evidenci v podrobnostech vlastnických vztahů. No a vlastnické vztahy podkytuje katastr nemovitosti. Vulgárně památka se nachází na nějaké parcele, ta parcela někomu patří, má nějaká břemena na sobě a teda. To musíme. A z toho plyne kromě jiného to, že my se musíme vázat ty státní rejstříky, musíme používat souřadné systémy, jaksi dané pro státní správu a tak dále, a tak dále. Tak tím jenom naznačuju ty konotace, které to má. Takže když se budete třeba ptát, proč my nemáme nativně data ve VGS 84, odpověď je tahle, že jo. Nemůžeme, protože my se musíme vázat na SJTSK jako předepsaný souřadní systém pro Českou republiku. Můžeme to konvertovat, o tom se můžeme bavit, ale danost je prostě taková, jaká je. Takže zpátky do chvílečku. My jsme historicky vytvořili něco, co mělo svůj počátek v datech takzvaného registru sčítacích obvodů, což byla v zásadě evidence Českého úřadu statistického, kde už před, řekněme, více jak 10 lety byly k dispozici, a to je ten podstatný moment, byly víceméně veřejně k dispozici. Datové sady, které podkycovaly jednak adresy všech tedy objektů v České republice s adresou, jak byl přesný, a jednak bodové určení objektů všech staveb a budov v České republice. To pro nás byl ten základní materiál, který do našeho systému zhruba před 10 lety, kdy vznikl ten centrální systém, tehdy ještě nebyl online k dispozici, ale už jsme založili centrální databázi a z toho vlastně si pošly ty naše základní identifikační body. Zase o tom mluvím proto, že když se prokliknete do našich definičních bodů, tak nám hlavní identifikátor je IDOP, což je identifikátor těch původních definičních bodů RSO Českého úřadu statistického, který dneska víte, že jsou vedený pořád, ale vplouvají vlastně do RUJANu jako jedna ze základních identifikačních sad. No, protože ty puntíky těch existujících bodů, jak jsem naznačil z definice těch objektů, vás celkem jaksi napadne okamžitě, že nestačí, protože řada těch objektů prostě adresy, když trošku to zjednodušu, ale adresu nemá, typicky sakrální památky, kostel až na drobný výjimky, prostě adresu nemá. Může jí mít fara kaplánka vedle, ale kostelí má jenom velmi výjimečně. Což znamená, že jsme to museli prostě se pustit do poměrně obtížné práce doplňování té sítě těch identifikačních bodů.
A to je to, a to je taky důvod, proč u nás je trošku pořád i v těch vydávaných datech ta dualita, že jsou definiční body a ty takzvané přídůstkové body. To je to, co říkám, ty definiční body jsou ty pošlé z evidencí a námi schválené přídůstkové. Přídůstkové body jsou to, co vzniká, jak si za chvilku ukážeme, v té naší interní kvazi crowdsourcové aplikaci. Tak, to jsem přeskočil, o vazbě na státní rejstříky jsem mluvil, že po asi 8 letech jsme vlastně už se spuštěním Rujanu přešli na gro tedy toho, co se váže na prostorové identifikaci od toho RSOčka, krujeme celkem na snadě, takže ten systém nyní běží na vlastně aktuální, aby byl přesný, jednou denně synchronizované kopie Rujanu z Českého úřadu zeměměřického katastrálního, což nám kromě jiného zajišťuje jaksi dodávku validních polohopisných dat. To, kdo se z vás někdy zabýval polohopisem v České republice, tak asi ví, že tohle byla velmi dlouho bolavá věc, protože ČUZ to i organizací našeho typu prodával za poměrně drsný peníze. To, že ten stát z jedné kapsy vytahuje peníze a dává je do druhé, pokud ty peníze vůbec má, to je realita České republiky posledních 10 let. Ale je třeba říct, že se to posledním způsobem zlepšilo, jaksi s uzákoněním toho Rujanu jako veřejného rejstříku ta věc dostala poměrně slušný kopanec směrem použitelnosti a konečně se prostě data sdílí, i když v tomhle případě musím zdůrazňovat jednosměrně. My konzumujeme víceméně veřejně dostupné služby ČUZK o tom, že my bychom poskytovali do státních rejstříků GISové orientovaná data přímo, se teprve jedná. To je taková úlitba. O metainformačním systému jsme mluvili, já bych jenom trošku, já pořád říkám, ten metainformační systém se nemenuje nadarmo metainformační. On byl skutečně původně založen na ideji, že podstatné jsou ta metadata k těm dokumentům. To, že se postupem času rozrostlo na víceméně dokumentační systém, je druhá věc. Tlak reality, ale tím naznačuju, že jenom z obšírného náhledu na tu kartu vidíte, že těch metadat je docela hodně v tom systému. A k tomu dotazu po stavebních historických průzkumech v zásadě to vzniklo jako úložiště pro především obrazovou dokumentaci, ale časem se tam prostě nasouvají i jaksi dokumenty v obecné rovině. A protože předloni u nás proběhl tedy na generálním ředitelství poměrně finančně rozsáhlý úkol digitalizace ústředního seznamu, kde byly zdigitalizovány konečně teda ty papírové pověstné karty, a to jak ty historické, tak ty novější, které vznikly v 90. letech jako produkt takzvané reidentifikace. A tento konvolut, byť bohužel z mého pohledu poměrně chudě vybaven metadaty, je tam postupně překlápěn, takže když myslím překlápěn, tak se to tam hrne posledního zhruba 3/4 roku, ale vzhledem k tomu, kolik těch dokumentů je hodně, to jde do kolik jich je, je to v jednotkách milionů dokumentů, který tam postupně nalejváme. Takže tím není řečeno, že se tam odsytnou všechna oskenovaná SHPka z archivů, ale časem asi jo. Ne, jenom bych k tomu udělal dvě poznámky. Jako zaprvé jsem se teda nedávno hrabal v podobných systémech jiných států a systém váš je proti tomu opravdu naprostý luxus. Protože vždycky jsem tam našel alespoň nějaké informace, zatímco tam jsem našel nic. Nebo možná tak jako poznámku, že ta památka existuje a tím to končilo. Jo. Takže to je to jako, já si to hrozně vážím, jako, že tohle je k dispozici. Jo. Ale jenom teda, jestli si můžu jako zeměměřič dovolit jako uštěpačnou poznámku, jak řešíte ty situace, kdy jako podkladem jsou katastrální mapy stabilního katastru, které v lesních tratích mají přesnost plus minus 10 metrů, ani se neohlídnu. Já jsem se k tomu chtěl dostat. Jo, dobře, tak pardon. To je samozřejmě podnětná otázka. Jenom již však připomeňte, kdybych to měl tendenci zapomenout, zodpovím vám to. Zase jenom nástěn těch klíčových slov, to nebyla jenom teorie, jak tam v
praxi fungují klíčová slova. Tohle je jaksi pohled do toho, že my se samozřejmě musíme orientovat do jisté míry i mezinárodně. To znamená, ty tezaury mají nějakou, některé z tezaurů, abych byl přesný, mají nějakou mezinárodní variantu. No, za to asi nebudu pouštět, ale to, že jeden z těch subsystémů je tedy knihovnický systém, někomu z vás asi řekne nás něco, Tritius, to je poměrně rozšířený knihovní systém. U nás to má ten frontend, kterému se říká Carmen. To je v zásadě tedy webový katalog dokumentů našich fondů, fyzických fondů. Přesně. Tak, teď konečně se dostávám k tomu svýmu. Jedna z těch částí, na kterou jste tady odkazovali, je takzvaný geoportál památkové péče. Když ho budete hledat, tak ho najdete pod tou třetí úrovňovou doménou geoportal.nbu.cz a to je vstupní brána k našim geodatům. Tak to vypadá. Uvidíme. Tady jenom chci naznačit to, co asi není úplně zjevné z toho, že to, co ten geoportál vám, teď mluvím o tom fyzickém výdeji, který si někteří z vás už měli štěstí vyzkoušet, je poměrně komplikovaný jaksi transformační systém, který si bere nejen GISové, tedy prostorově orientované prvky z toho geografického informačního systému, to je ten fuflík. My jsme po jaksi delších letech, kdy jsme vlastně poněž ten geografický informační systém byl jeden z těch pilířů, který už existoval ještě před památkovým katalogem. A do značné míry suploval jaksi i ne geografické funkce v okamžiku, kdy prostě ten katalog neexistoval. A se spuštěním té nové aplikace my jsme se prostě konečně snažíme jaksi mentálně oddělit skutečně prostorové prvky od jejich atributů, co nejdůsledněji. Výsledek toho je, že z GISu jdou prostorové prvky, to je ten soudek PAGIS, tedy databáze, to všechno v zásadě jsou fyzické databáze, to je přesně. A data, respektive metadata, které jdou z památkového katalogu. Takže na úrovni nějaký databázový struktury, metadatabázové struktury se slučují, párují, joinují a relačně provazují záznamy, ty přes nějaké pohledy databázové jsou vyřezávány podle prostorových atributů a jdou do těch výdejů v tom jeho portále. Tedy nejen do výdejů, jdou do mapových služeb, z mapových služeb jdou do mapových aplikací a do nějaké řezačky podle územního umístění, což si ukážeme za chvilku. Tak tady se jenom obrázek z toho, jak vypadá ta interní aplikace pro přírůstkové body. Vtip je v tom, že v zásadě všichni zaměstnanci NPU a přidružených organizací a jaksi příznivců mají možnost za jistých podmínek k nám prostě si samoobslužně vytvářet přírůstkové body. Má to nějakou, metodikou s ohledem na to, že se prostě snažíme ten systém, to jsem neřekl, ale to je celkem jaksi na snadě, snažíme se ho budovat na poměrně striktních pravidlech, co se týče čistoty dat, to znamená oblíbené pojmy topologické čistoty, topologických pravidel, geometrické čistoty toho, co v tom systému existuje. A zase, když to, jak si odkážu na to, co jsem říkal předtím, celou republiku, jak si dovedete představit, že to poměrně komplikovaný problém. A když do toho pustíte crowdsourcingovou aplikaci, tak ji musíte poměrně dosti hlídat, aby tam prostě jednotlivý, byť ta skupina se počítá v řádu stovek, možná jednotek tisíců si přispěvatelů v tom crowdsourcingu, aby tam nevytvářeli prostě chaos, když to tak řeknu. A má to nějaké úrovně, nějaké správce, protože i tohle my máme nějakým způsobem hierarchizované, to znamená nad čistotou těch dat bdí vždycky nějaký zpravidla územně na úrovni kraje, nějaký správce, administrátor a pak jsou administrátoři celorepublikoví, což jsme,
což jsme v zásadě my. Já jenom, ještě, abyste měli kontext té věci, tak naše personální obsazení tady skoro půlka sedí. Abyste si nepředstavovali, že máme na to máme nějaké oddělení plný úředníků. Ne, nemáme. My jsme na to v zásadě asi tak tři kanceláře po dvou až třech lidech na všechno. Jo. Takže proto s námi mějte prosím strpení, jak si, co se týče času odezvy a možnosti ty věci operativně řešit, než bychom nechtěli, ale prostě máme jenom většinou dvě ruce vpředu a jednu hlavu. To, s čím jste přišli do styku, jsou nějaké výstupy z toho geoportálu, že jsou tam publikované webové služby, o tom už jsem se zmiňoval. My, protože v pozadí toho, zase pro znalce z vás to běží na technologiích ESRI, ten geografický informační systém, ale protože vnímáme to, že ESRI má proprietární formáty, tak vybrané služby jsou tam poskytovány podle standardu OGC, což jsou v zásadě, já nevím, kdo z vás ví, co to je OGC konzorcium? No tak to je ještě další osvěta. Je to, teďka já si pomůžu takovým hodně jednodušujícím tvrzením, ale je to něco jako, jsou to zkrátka otevřené standardy pro poskytování geografických dat. Ještě tak plným titulem řeknu. A do těchto otevřených standardů, tedy standardů, které jsou popsány, nejsou vázány na konkrétního výrobce softwaru, my ta data publikujeme. Včetně metadat samozřejmě, takže na tom, jak se to chvíličku ukážem už na závěr, na tom portálu jsou i pochopitelně podrobná metadata těch služeb. Je tam něco, čemu my říkáme georeporty. To asi pro vás teď nebude aktuální, ale je to v zásadě to, že vy tomu systému položíte nějaký prostorový dotaz a on vám na jeho základě odpoví. Typu, vypiš mi všechny památky, které jsou na území obce XY a on vám vyprodukuje nějakou sjetinu, kde bude seznam a mapička s jejich identifikací a tak podobně. Je to takový systém, jaksi dotazníkový, nebo jak bych to řekl. Já na spoustu těch věcí nemám český termín, poněvadž ty české termíny neexistují, nebo jsou podle mě hrubě zavádící, takže ta angličtina bohužel do toho se kloubí víc, než by bylo zdrávo. A to, s čím teda už jste přišli do styku, a sice samoobslužní systém pro extrakci dat napříč, tedy agendami pro výdej fyzických datových sad. Tak, tohle je poslední slide, to, jak se ten geografický informační systém jak se obrací směrem k veřejnosti. O tom geoportálu jsem mluvil, máme nějaký blog na adrese pagis.npu.cz, který je teda zase primárně určen nám a našim, ještě zpátky, Národní památkový ústav má 14 územních pracovišť. A na každém z nich v zásadě by měl být editor geografických dat a správce MISu a správce ostatních agent, což často bývá jenom jeden fyzický člověk, ale abych to doplnil, to je náš kolektiv. My jako centrální jednotka existující na generálním ředitelství těch 14 v zásadě na krajském principu rozptýlených pracovišť. Takže máme takovou interní skupinu, se kterou komunikujeme tak si po metodické stránce tím blogem, který ovšem z většiny stejně je přístupný veřejnosti, takže si tam můžete pokochat pohledem na to, co my já to slovo nemám rád, řešíme, projednáváme, v čem se plácáme. Pro okamžitou informační pohotovost máme Twitterový kanál, to je spíš pro signalizaci toho, že ty systémy mají nějaký údržbový dny, hodiny, a taky nějaké chyby, které se snažíme online řešit. No a pak úplně vpravo je ten odkaz na ten zastřešující ITSPP portál, kde na to všechno by měly být v zásadě odkazy. Tohle ukazuji jenom proto, abyste si když tak zapamatovali ty nejdůležitější adresy, a to sice ty e-památky a geoportál npu.cz. Tak, já teda přepnu naživo, nás ovlivňuje a možná se třeba týká i nějak vás, je takzvaná evropská direktiva INSPIRE, jestli se můžu ptát, tuší někdo vás, co to je? Vůbec nikdo? No. Tak ten, co tuší, asi ví, že to je poměrně
poměrně závažná záležitost, to je v kostce řečeno iniciativa Evropské komise pro prostorově orientovaná data, která na členské státy klade povinnost, a tady končí legrace, protože to je povinnost prosáklá do zákonné úpravy, poskytovat prostorová data, pokud pro příslušnou agendu existují. My máme to štěstí, že spadáme možná trošičku legračně pod ale to má takovou zvláštní terminologii, v tomhle pádě se tomu odborné vrstvě říká téma a my spadáme pod téma protected sites, tedy chráněná území, což je v zásadě věc orientovaná, orientovaná na přírodní a jaksi geologicko-geografické věci, ale my do toho padáme tedy s co stát musí, no to je prezentace pro někoho jiného, tím chci jenom naznačit, že my padáme sub nějaký Annex 1 Protected Sites, aktuálně výhledově pod Annex 3 Buildings, tedy budovy, no a pro nás to, kvůli tomuhle to jsem to chtěl ukazovat, protože ta direktiva má velmi precizní. Určitě danou strukturu dat, ve které my jako Česká republika v tomto případě, my jako Národní památkový ústav musíme poskytovat online službami a fyzickými daty pro stažení do Evropské unie, respektive do nějakých nadnárodních geoportálů. Takže věc je to, nečtě, to je jenom podstatný zajímavý moment, je, jak si Evropská unie třeba představuje klasifikaci památek. Jo. Tohle je všechno, když to tak řeknu. Tohle je sukus, který my jsme z toho jak si vycedili z těch stovek dokumentů. A jen tak na okraj, je s tím třeba se nějak vyrovnat. Jak si teď se omlouvám za ty chytrý slova, ale ontologii prvku musíte udělat. Musíte se zabývat předpisy pro datace, jenom když uvádíte datumová pole do věcí. Musíte se zabývat mezinárodními standardy pro citaci. Musíte se zabývat geografickými jmény. Musíte se celkem následně zabývat jednotným identifikátorem v té věci. A to všecko má pro nás poměrně fatální, vitální důsledky do informačního systému. Takže my se, a to je teď naše bezprostřední budoucnost, ten památkový katalog a všechny přilehlé državy se budou muset poměrně zásadním způsobem změnit, tak a my, abychom byli schopni vyhovět těm požadavkům. To, že to v Evropě má, no to se radši odpustím, to už je na cti utrhání, ale to je jen tak na okraji, toho, co my všechno prostě musíme. Pro představu. Důsledek toho je, že vy když se tady, a teď už se blížím k závěru, že vy když se tady podíváte na ten geoportál, tak tady je celkem jasný. Mapové aplikace jsou mapičky. Služby jsou online poskytování mapových kompozic. Datové sady jsou metadata k tomu, jak u nás ta data jsou strukturována a v jakých šuplících jsou rozstříděna. Vyhledávání a objednávky jsou celkem na snadě. Takže když se podíváme typicky do mapových aplikací, tak to je to, o čem jsem mluvil, to jsou ty tematické mapy, jak my říkáme. Jinak jsou tam obecné, to znamená vizualizace bodů, objektů v památkovém katalogu. Jednak, a to jsme asi se ještě nezmínili, ta věc má i samozřejmě svoji zahraniční část, protože byť de jure u nás jaksi zahraničí v úrovni nemovitých památek, úrovni movitých samozřejmě existují. Můžete představit, že poměrně dost movitých památek nějakým způsobem vegetuje v cizině, ale ty zájmy památkové péče samozřejmě nekončí na hranicemi České republiky. Typicky si můžete představit, když pevnostní město Terezín má, jak si je zpracováváno pro nominaci do UNESCO, tak má nějaké analogie. Jedna z analogií může být Nárden třeba, abychom nechodili daleko. V Nárdenu, co je v Nárdenu, že jo, kdo si pamatuje z dějepisu?
Tak. Komenský, a Komenský tam má sochu a hrob a bystu a muzeum. A to samozřejmě nejsou památky ve smyslu ústředního seznamu kulturních památek, ale je to s tím velmi úzce provázáno. Takže jinými slovy, naše zájmy sahají i do ciziny. A to se projevuje jaksi vždycky duální variantou, že ten památkový katalog je pro Českou republiku, pro cizinu. Územní identifikace totéž, pro jaksi domácí použití, pro zahraničí. A tematické mapy, projekty, zájmy památkové péče by to měly nějakým způsobem odchycovat komplexně. Územní analytické podklady, to je další z našich povinností. My jako organizace máme povinnost poskytovat jevy územním plánovačům, orgánům územního plánování, podle nějakých zákonných norem zase, podle nějakých předepsaných struktur. To zobrazují územní analytické podklady. A specializované mapy úkolů vědy a výzkumu, různé, tedy typicky tedy Ireniny, věžové vodojemy, což si můžete představit, to je v zásadě jaksi tematické mapování. Zkrátka je to nějaký speciální výběr objektů v České republice a jeho odborné zpracování, včetně dokumentace. A tady vidíte typicky v té mapě, když kliknu na ten puntík, který zrovna nemá obrázek, tak je škoda. On se tím možná nezobrazuje, protože nějaký, ty obrázky jsou určitě. No, akorát se ti neukáže. Tady jsem chtěl obrázek, jo, vidíte, že odkaz do misu, který mi ukáže thumbnail, ale z nějakého mětra neznámého důvodu klasickým generálským efektem se prostě nenatáhne. No, věřte mi, že to tam občas na tom je. V kostce je to jednoduché, natáhnou se nějaké atributy a podstatní jsou tady ty odkazy. Jo. Takže odkaz do katalogu ve veřejný příchuti, neveřejný, odkaz na dokumentaci MIS, ten obrázek by měl taky linkové, kdyby se tam natáhnul. No to je jedno. Typický mapovací projekt. A ještě se k tomu vrátím. Jedna z věcí, která jaksi je v pozadí, je zvířátko, které my říkáme CZ Retro, což je speciální databáze retrospektivní administrativního uspořádání České republiky. V kostce já teď pan architekt Kuča, který je autorem téhle databáze, určitě surově stejrá, poněvadž ho budu strašně parafrázovat a zjednodušovat, ale v zásadě jde o to, že i administrativní uspořádání má nějakou historii. Jistě si představíte, že okres z roku 1850 asi nebude úplně stejný jako okres z roku 1999. Kraj, politický okresy, soudní uspořádání a podobně. Nebudu zabíhat do podrobná, ale když si to otevřeme, tak v zásadě jde o jaksi pokrytí zase bezešvé celé republiky nejen historickou administrativní jaksi sítí a administrativním uspořádáním, které je jaksi v horizontu těch časových řezů uspořádáno vždycky, ale i určení toho, kde, jaké, my tomu říkáme lokality, existovaly, zase typický příklad, si představíte, zvlášť severní Čechy, řady zaniklých obcí, které nějakým způsobem existovaly, byly převrstveny, ať fyzicky tedy vydolovány nebo zanikly z různých důvodů. Tak to všechno obsahuje jaksi naše záležitost, protože představte si, že máte řadu památek lokalizovaných typem, komu bych dneska někdo řekl, že to bylo hejtmanství pro Prácheňský kraj. Odkud kam sahal Prácheňský kraj, od kdy, do kdy byl Prácheňský kraj. To všechno vlastně podkrycuje ta historická administrativní struktura. No, plný titul je Retrospektivní systém sídelních lokalit Čech, Moravy a Slezska, jak říká správně ten titulek. A při pohledu do mapové legendy, tedy faktické struktury těch dat, zjistíte, jak je to poměrně komplikovaná záležitost. To jsou ty takzvané lokality, které máme ještě samozřejmě typologicky rozčleněné na spoustu subtypů, jak vidíte.
region. Pardon, a jak to teda funguje, když já si kliknu na nějaký bod, tak ono mi to tam vyjede, jak se postupně měnila ta administrativní zařazení. I tak to může fungovat. No. Já explicitně neříkám funkce, které plynou z toho GISu, jak si sui generis. No, to, že kliknu do mapy a ten bot je prostě prostorově lokalizovaný a tím pádem se k němu vážou všechny informace, které v nějaký z těch vrstech se vyskytují. Proto říkám, já to přeskakuju brutálním způsobem. Takže... Tohle povinnost, nebo já nevím, jestli to stíhám, to je ve všech státech české, prostě existuje nějaká obdoba třeba pro Chorvatsko? Ne. To CZR, u nás, myslím v Chorvatsku. To CZR troje, je takhle, abych, já říkám, ne, podívejte, o tom nevím. Povinnost něco takového tvořit. Ne, povinnost rozhodně nemá, tohle je, myslím, unikátní záležitost. Že já jsem zavřekla do nějakých obcí, situace jakoby fyzicky znám, jezdívám tam, ale oni udělali administrativní změny takového rázu, že se v tom člověk v počtu obyvatel tak přestalo orientovat. Takhle, já neříkám, že ta věc neexistuje, já o ní nevím. Jo, vím, že existují věci, to se ostatně můžete naklikat v těch našich projektech pro to zahraničí. My jsme se svýho času pokoušeli o podchycení a to jsme měli jenom jaksi čáku na to zachytit ten aktuální stav administrativního uspořádání a v rámci Evropské unie. A nevěřili byste, jak těžký je dostat se byť k základní administrativní struktuře státu Evropské unie v roce 2015. Ale to není nepořádek, oni začínají utajovat. Proč? To by byla novou debatu, ale už jenom dostat se k prostornímu vymezení. Uvidíte, že my jsme v podstatě skončili na úrovni to, čemu se říká NUTS, statistické jednotky. Ale to je zase obraz toho, že ty jednotky vždycky mají nějaký původní účel. No. Z názvu je to pro statistiky, takže statistici trošku se ohlížejí jiným směrem než jaksi území a historický geograf, kdybych měl být přesný. Jo. To není kritika, to prostě je konstatování a NUTSy na určitý úrovni prostě končí. Dneska jsou použitelné. To, čemu my jsme se dopracovali, jsou tzv. NUTS 3, což jsou v zásadě okresy. Okresy. Ale ilustruji podstatný moment, to jsou u nás okresy. V okolních státech ta protože je to statistická jednota, tak jde po statistické, jde po hlavách. Nejdatější stát tím pádem, já to zjednodušuju, bude mít statistickou jednotku menší, když má větší hustotu obyvatel na čtvereční kilometr. Takže to, co u nás je NUTS 3 okres, tak v Německu, takhle, obrátím to. Tohle je docela dobrý, na tom je i docela takový půvabný jaksi geneze toho, že ve státech rakousko-uherské monarchie to pořád i po těch 100 letech vykazuje, řekl bych, velmi podobné znaky. Jo? V něčem, jasně. Na něčem už to. Tomhle asi ano. A když mluvím o monarchii, tak myslím její plný rozsah, to znamená část dnešní Polské republiky, Ukrajina a tak podobně. I Německo, řekněme tedy Německo ve smyslu všech spolkových zemí, abych tak řekl, má velmi podobnou strukturu. Francouzi jsou šílení, paště to měli vždycky velmi strukturovaný, ale dostat se třeba i mentálně namapovat administrativu třeba Velké Británie, to bych vám opravdu nepřál. To je naprosto šílený, tam to si nemůžete představit, protože tam je to původní v tom, že tam se obrazí ta historie vždycky. Takže vidíte, jak Velká Británie a Severní Irsko, jak je to starý systém, že tam pomale každý hrabství má tu administrativu úplně jinou. Když říkám úplně, tak myslím doslova úplně jinou. Ano, tohle schrabujte do evropský. No, má nás Velká Británie stejně opustí, nebo už pustí. Mluvil o těch památkách, já jsem se pokoušela... Já budu teďka udělat přestávku. Dobrý, já jsem tím jenom chtěl... Ještě máte něco? Vás navíc na ten geoportál, prosím, proklikejte si to, je třeba teďka, že jsou tam mapové aplikace, že jsou tam mapové služby, o kterých jsem mluvil, popisky, metadata, že jsou tam teda
po přihlášení je ten fuflík na objednávku dat, jenom vyvolení z vás tam mají přístup. Zase není to tím, že my bychom to chtěli nějak tajet ty data, ale máme nějaké povinnosti a s tím, co se na nás blíží ve formě toho ošklivého akronymu GDPR, kdy my jste všichni víte, co to je, tak ta věc bude horší a horší. Takže to by mě tak zajímalo eventuálně i na toto téma, ale to už je spíš přilehlá držena. No, dejte se na co chcete, já zkusím odpovědět. Na té mapě, na té předchozí, na tom předchozím slajdu nebo kterém, tak tam těmi červenými linkami jsou oddělené jakoby země, je to tak. Čechy, Morava, Slezsko. Ano. Proč je tam oddělený i ta až? Protože to v nějakém časovém horizontu nebyla Česká republika, ještě tak. Nebylo to Československo. Nebylo to České království. Nebylo to přesně tak dokonce. Jo, až zase to bych zabíhal do toho Ašsko, že teď velmi medializovaný Vitorasko, nebo jak se tomu říká česky. A tak, prostě ta republika i ve své fázi zrodu kolem toho roku 1918 byla poměrně dynamická. To z dějepisu víme, že tam byly poměrní. A to se vztahuje samozřejmě na věci i administrativní. Představte si, že katastry až po na druhou stranu archivní materiály typu třeba otisků stabilního katastru, o který jsme tady zmiňovali, který byly třeba delimitovaný do nějakého jiného hlavního města, jako většinou do Vídně, že? Nebo do druhé světové války do Berlína a tak podobně. Má to všechno spolu poměrně komplikované vazby, který se ta mapa snaží nějakým způsobem vizualizovat. Jo, nic, nevím, jestli jsem odpověděl. Pojďme tu diskuzi dělat spíš neformální, jako decentralizovanou, to znamená, teďka si každý odpočiňte, napijte se, najeste se, je tady spousta jídla, které tady nemůžeme nechat, využijte toalety a dejme tomu ve 3/4 za 10 minut bychom začali s další přednáškou. V případě se můžete doptat, koho budete potřebovat na věci, které vás zajímají. Jak začít? Památky se na Wikipedii objevují už od doby, kdy ta encyklopedie vůbec vznikla, ale jako touhle formou, že nestrukturovanou formou, klasicky v článcích, kdy vlastně se objevují vlastně analogické data tomu, o čem jsme se tady už bavili a na co ještě přijde řeč. Je tam název té památky, je tam kde se nachází, je tam někde napsáno, že to je národní kulturní památka, je tam souřadnice vpravo, je tam mapka, je tam fotka. Takže vlastně to jsou podobné data, akorát jsou často ve větách, jsou na náhodných místech toho článku a nedá se s tím nějak dál pracovat. Tohle to samozřejmě řeší databáze, to znamená něco strukturovaně uspořádaného, jakoby analogie excelovské tabulky nebo něčeho složitějšího. V současné době už ani ten článek není jenom takový chaos, jako jsem to prezentoval. To, co je vpravo, ten infobox, tak je vlastně taková první předzvěst něčeho, co přicházelo, to znamená nějakých databází. To je relativně strukturovaně vytvořená šablona, do které se sázejí data a ono je to nějakým způsobem zobrazuje. V dnešní době vlastně část těch dat se tam vlastně ani nevkládá, ale přebírají se z Wikidat. Protože každý článek je napojený na svou položku na Wikidatech, na svou datovou položku, na svůj záznam, tak třeba kód památky už dneska v drtí většině případů není vložený lokálně v tom článku, ale vlastně ho přebíráme skrze Wikidat. Jo. Mimochodem jedna z poznámek, kterou už NPU k nám mělo, je, že proč tomu říkáme kód památky, když je to rejstříkové číslo ústředního seznamu kulturních památek. To je pravda. Na druhou stranu my tam nezobrazujeme často jenom český rejstříkové čísla, ale jakýhokoliv dalšího státu, který si vede nějakou ústřední databázi památek a my
tam chceme ten identifikátor případně s odkazem do její databáze zobrazit. Jo. Nefunguje to jenom u nás, ale nefunguje to jenom pro naše památky, ale funguje to i pro řadu dalších států, který jsme vlastně skrze tyhle ty infoboxy propojili. Můžeme se podívat, jak to vypadá na těch Wikidatech. I když s úkolem, jako já tady netoužím vysvětlovat, jak Wikidata fungují nebo jak vypadají, to bude určitě téma nějakých dalších jako workshopů a akcí zaměřených na Wikidata, ale tak asi byste mi neodpustili, kdybych to neukázal. Ta položka má teda nějaký standardní název, má štítek, ten je mnohojazyčný, má popisy, ty jsou taky mnohojazyčný, vždycky tedy k danému popisu je nějaký přiřazen jazyk, nebo k jazyku popis spíše, a jsou tam aliasy, což jsou jako alternativní názvy. Jo. To je spíš něco, který se složí k zorientování toho Wikidatisty, to důležitější jsou výroky, které jsou níže. A výroky jsou nějaké prohlášení o tom objektu, o té položce datové a skládají se vždycky z vlastnosti a nějaké hodnoty, která tomu je přiřazena. A tou hodnotou může být to nějaká jiná položka na Wikidatech. Třeba tady v tom případě jedna z nejdůležitějších vlastností je instance čeho, což je vlastně nějaké kategorizování jako objektů, tak instance čeho zámek Pardubice je, že to je zámek a že to je hrad. Zrovna zajímavý případ, hnedka na první pokus jsem našel takový zvláštní kontroverzní případ, protože dřív to byl hrad a teď to je zámek, pravděpodobně, jestli si to dobře pamatuju. Zámek přestavený na hrad nebo něco takového, takže potom bychom ještě tyhle ty vlastnosti, tyhle ty hodnoty měli specifikovat pomocí různých vymezení, které třeba upřesňují časovou platnost. Od kdy do kdy to byl hrad, od kdy do kdy zámek. No to tam teďka chybí. A ten hrad to není jenom hr a d jako textový řetězec, ale je to odkaz na položku, která se jmenuje hrad. A ta vysvětluje vlastně smysl toho konceptu, toho hradu. Jo? A aby se s tím celým dalo pracovat. A kromě toho je tam spousta dalších výroků. Jedním z nich je třeba památkový status. Všimněte si, že Wikidata, nebo s importem památkových dat do Wikidata jsme vykročili do neprozkoumaného terénu, protože ani památkový ústav si nedovolil směšovat objekt s jeho památkovou ochranou. Ono, to je dost nepřesný něco takového udělat. Ale Wikidata nebyly nikdy vytvořený za smyslem úplně přesného přehledu památek v České republice, včetně struktury, která k ní náleží. Takže musíme některé věci prostě zjednodušovat asi za účelem nějaký přehlednosti a využitelnosti těch dat. K tomu se dostaneme později s těmi všem záležitostem. Kromě toho tam máme identifikátory, vidíte, že už tam jsou nejen rejstříkové čísla, ale snažíme se je propojovat i s katalogovými čísly v památkovém katalogu, kdy je to možné. A úplně dole odkazy na projekty na Wikipedii a dalších sesterských projektech, kde je nějaký záznam o Pardubickém zámku. No, pustíme se do té prezentace. A jo, prosím vás, přerušujte mě, kdykoliv vás něco bude zajímat. Budu se snažit odpovědět stručně, aby to mělo nějaký spát, ale vždycky se budu snažit zareagovat. Jo. Výborně. Kromě toho nejsme jediný v Česku, kdo se těma památkama na Wikidatech zabývá. Je celý Wiki projekt na tzv. Build Heritage, který organizuje snahy ve spoustě zemí světa vlastně vytvořit databázi památek. Obrovskou databázi památek, která propojuje všechny ty jednotlivé národní databáze. Začalo to, ty snahy o vlastně převedení nějakých seznamů kulturních památek do prostředí Wikipedie začaly v roce 2012,
když jsem se toho ještě já teda rozhodně neúčastnil, moc o tom říct nedokážu, ale Jirka Fretý ten to v té době určitě registroval a řešil. Co myslíš teď konkrétně? Seznamy kulturních památek. Dělal jsi ty? To dělal Michal Reiter. S Limoďovem, ale jsme byli kdysi dávno na nějakém první jednání od vás na památkovém stavu. A bylo to takový... No, náročný. Každopádně ty seznamy kulturních památek se od té doby nedočkali nějakého výrazného vylepšení, postupně zastarávali, data, které tam chyběly, tak tam většinou nepřibyly, data, které tam byly špatně, tak tam většinou zůstaly a bohužel se částečně i přenesly na Wikidata. My jsme nicméně z těch tabulek vycházeli, to byl náš základ, my jsme si řekli, tady to máme, takhle to je propojený skrze odkazy na články na české Wikipedii a to použijeme jako základ pro budování naší databáze. Takže jsme některé identifikátory, ty obrázky, které na Wikipedii máme, všechno tohleto vlastně do Wikidat importovali. Vidíte, že, nebo možná nevidíte, protože to je daleko, ale kdybyste si to prohlídli zblízka, ten kód těch šablon, těch památkových seznamů, uvidíte, že to jsou relativně strukturované vlastně položky, šablony, které mají několik parametrů, adresa, článek, název, který se vyplňují a potom se nějakým způsobem projevují navenek na té Wikipedii jako tabulka. Tou novou výzvou jsou samozřejmě Wikidata, které umožňují daleko sofistikovanější práci s těmi daty. V 19. ledna mrzlo jako praštilo, tak jsem se sešel poprvé vlastně po delší době vlastně s vámi, s NPU na téma přístupu Wikipedie k památkovým datům. Datům z Geoportálu, památkovýho katalogu. A nezávisle na tom už se vlastně rozběhla práce, která musela tomuhle předcházet, a to vlastně pročištění toho, co už máme. Zjistili jsme v dubnu 2017, že máme 6000 položek, které se týkají údajných kulturních památek České republiky. To znamená jedna... Některé z nich byly ve skutečnosti falešné pozitivy, ve skutečnosti to žádné památky nebyly. A některé samozřejmě naopak chyběly. Měli jsme tam spoustu položek, které vlastně odkazovaly na články na Wikipedii, které se týkaly památek, ale přitom to nebylo zaznamenáno. Tak jsme to pročistili, spoustu jsme jich odstranili, spoustu přidali, částečně ručně, částečně nějak strojově a získali jsme 6053, přibližně stejně, jako jsme měli na začátku, položek kulturních památek, ale došlo k velkému pohybu v průběhu toho. Potom jsme vlastně pro všechny památky v seznamech na české Wikipedii začali zakládat ty Wikidata položky a přes letní prázdniny jsme se postupně až 2. září dostali na číslo 40570 položek památek na české Wikipedii, na českých Wikidatech, které se týkají památek v Česku. No, následoval podpis smlouvy a obdrželi jsme přístup do Geoportálu. A pak jsme vlastně s Fretým importovali data, které se týkají souřadnic, do seznamu české Wikipedii a později taky v říjnu do Wikidat. Památek se souřadnicemi na Wikidatech od té doby máme 40600 přibližně, včetně rejstříkových čísel. Asi to jsou ty, které mají rejstříkové číslo, jasně. Ostatní už jsme od té doby nepovažovali za legitimní památky, to byly nějaký nesmysly. Možná by ještě bylo dobrý zmínit, proč je tam těch rejtací v podstatě dvojnásobek než těch položek samotných. V tom druhém bodu. Nevím. Je to z toho důvodu, že tam jsou právě odkazy na to, že to pochází z registru Národního památkového ústavu. Vždycky jedna editace je přidání toho té souřadnice a druhá editace přidání reference.
Pak v listopadu jedna z důležitých věcí, které jsme dělali, tak že jsme za první teda, že tom říjnu, na konci října jsme kontrolovali, že jeden identifikátor není ve více položkách, to by znamenalo nějaký duplicity. A potom jsme vkládali na Wikipedii vlastně ty infoboxy, které jsem vám ukazoval v tom prvním, v tom zámku Pardubice, abychom vlastně byli schopni přebírat ty informace z Wikidat i do Wikipedie, což vlastně celý ty věci dává první praktický smysl. V listopadu potom ještě proběhl import těch katalogových čísel památkového katalogu, což jsou vlastně modernější identifikátory než ty rejstříkové čísla a dá se je částečně spárovat s rejstříkovými čísly. Od té doby děláme spoustu dalších kontrol, čistíme ty data, ale ještě jsme tak v půlce si myslím hledem, což uvidíte za chvilku. Jedna z věcí, která nikdy neskončí, je, že jsem nedostal vyhlašovaný nový kulturní památky a rušení stávající. A tyhle ty data bychom měli vlastně na Wikidatech reflektovat a přitom vlastně my jsme stáhli data 19. září 2017 a od té doby už vlastně jsou jen jako drobný manuální opravy, když si někdo toho všimnul, ale 95% případů změn nebude pochyceno, nové památky většinou přidávaný nejsou, málo kdy jenom. Tady to je vlastně příklad nějaká hasičská zbrojnice, kterou nedávno dával na Facebook pan Sommer, já jsem si toho všimnul. A je to památkově chráněný od října 2017, je to pár dní potom, co jsme si stáhli z geoportálu ty data. Já teda nevím, s jakým odstupem se vlastně z geoportálu objeví, každopádně my už je tam nemáme, my už tam tohoto položku nemáme. A přesně kvůli tady těm věcem je důležitý, že máme vlastně kontinuální přístup do té databáze a můžeme dělat nějaké aktualizace. No, oni ty data se tam objeví hned v podstatě. Kdykoliv vy si to stáhnete, tak máte aktuální data. To je důležitý. Tak ale jako když je památkově chráněno od 4. října, tak jestli už 4. října tam je, nebo s nějakým odstupem? To záleží na tom, jak kolegové na Edisu, na našem evidenčním teda oddělení, to tam zanesou. Ono samozřejmě, že jo, ta památka se prohlásí, pak trvá chvilku, než to nabyde právní moci, oznámí se to památkovému ústavu a pak to tam někdo musí zanést, že jo, nějaký člověk a mu to třeba může nějakou chvilku trvat, nemusí to být teda toho 4.10., ale bude to tam velice brzy. Takže to zpoždění není rozhodně třeba rok nebo něco takového. To určitě ne. To je zajímavé. K čemu nám tohleto bude? My si od toho slibujeme spoustu věcí, třeba, že se nám bude snad doplňovat fotografie ke kulturní památka. Tenhle ten nástroj, který se jmenuje Wikidata a udělal ho tady Martin, umožňuje vlastně vyhledávat nejbližší nenafocené objekty od jakýkoliv místa, od jakýkoliv souřadnice nebo článku na české Wikipedii a zobrazit je na mapě. Pak si můžete vyfiltrovat, jaký typy objektů vás zajímají, tady jsou vyfiltrované jenom kulturní památky a můžete se třeba rozjet po krajině a fotit co vás zajímá. Takže díky tomu, že třeba máme teďka daleko víc souřadnic, máme pro každou památku položku, tak můžeme dělat ten typ přehledu. Nebo si můžeme třeba říct, že nám chybí články o těch kulturních památkách, vybrat si nějakou skupinu kulturních památek, k nímž bychom chtěli články psát, podporovat jejich psaní a zobrazit je třeba zase na mapě. Takže tady to je soutěž Popiš památku, která by měla běžet od 15. ledna, pokud vím, dělá ji Actron, který tady dneska není. A vlastně je to z velké části založený právě na těch souřadnicových datech, které dneska máme. I když jsme jich část měli dřív, tak většina nám chyběla. Takže takhle si člověk může najít třeba památku ve svém nejbližším okolí, o který se mu píše článek daleko s nás, daleko víc. To každého baví, než psát o něčem, co zná jen z knížky. A jdeme na vlastní věc. Struktura památkových dat ve Wikidatech by mělo být ústřední téma toho mýho krátkého povídání, já nechci říkat přednášky, zase tak formální to nebude. A ukážu vám, který typy dat jsme vlastně dokázali už na Wikidatech postihnout.
Ta první, jestli to je nebo není kulturní památka. Jak jsem říkal, my volíme zjednodušení, k objektům přiřazujeme vlastnosti památkový status, to znamená, jestli je nebo není ten objekt chráněný jako kulturní nebo národní kulturní památka. Máme takové označené 41 026 položek, z toho je jenom 30 movitých památek, tam málo kdo to zatím asi označuje, nebo se o nich tolik nepíšou články. Ty movitý památky nemají rejstříkový čísla asi, nevím jestli, nebo možná, že nejsou veřejní, takhle spíš. My ty rejstříkový čísla ani nejsme schopni dohledat. Ty nejsou veřejní, pokud je to, on je totiž problém vůbec, co to je movitá památka, že jo? Protože my máme takový praktický rozlišení, který jako je vlastně protimluv, a to je movitá součást nemovitosti. Jo? Aha. Prostě jsou třeba oltáře, kazatelny v kostelích, jo? Který se dřív evidovaly mezi movitýma památkama, ale v podstatě podle práva, podle občanského zákoníku je to součást té nemovitosti. Jo? Čili oni by vlastně měli být chráněny, pokud ten kostel je chráněný, tak i ta kazatelna, pokud je zabudovaná, tak je chráněná. Jo, takže to je jedna kategorie. A pak jsou takové ty movitý památky, které jsou skutečně movitý, samostatný, to je třeba monstrance, kalich, obraz, jo, a tak dále. A ty jsou samozřejmě neveřejný, rejstříkový čísla mají, ale vy se jen tak zvenku nedozvíte, ani z geoportálu se nedozvíte. Proto tam nejsou. Oni by i čtenářovi byli dost na nic. Možný vymezení toho památkového statusu jsou od do, protože památková ochrana někdy začíná většinou, někdy končí. Platí pro část, je taková jako nouzové vymezení, které jsme zvolili, za chvilku to ukážu proč. Pro části kulturních památek ještě, dřív totiž třeba Letohrádek Královny Anny byl označen jako kulturní památka. No ono v podstatě jako, když to tak vezmete, tak ono je to jako součást té rozsáhlejší kulturní památky Pražského hradu, toho areálu. A někdo si řekne, tak je to kulturní památka. Na Wikipedii bylo k tomu Letohrádku napsáno, no, že je chráněn jako chráněn jako kulturní památka Pražský hrad, nebo něco takového. Jenže ono to vlastně, my jsme si řekli, že pro každý identifikátor budeme mít jenom jednu kulturní památku. A pokud to bude nějaká součást většího celku, tak tomu budeme říkat část kulturní památky České republiky a pomocí vymezení čeho upřesňujeme, že to je Pražský hrad. Jo, že to je část Pražského hradu. Takhle máme vymezených 595 těch částí kulturních památek. S tím se potom dá docela hezky pracovat. Tady se dá třeba pomocí jednoduchého odkazu do databáze zobrazit všechny části kulturní památky Pražský hrad. A zobrazit tím nějaké reprezentativní fotografie. Ty odkazy tam přidávám v formě těch zkrácených odkazů a až si je budete chtít najít v prezentaci, tak se na ně můžete kliknout a vygenerovat si aktuální verzi těch databázových dotazů, což je zajímavější než jenom takový screenshot, takový jenom z obtisk té obrazovky, když jsem to zrovna generoval. Teď to platí pro část. Zatím si nevíme moc rady s tím, když Národní památkový ústav říká chráněno něco z toho dvojtečka, třeba průčelí, nebo něco takového. My většinou zakládáme jako ten objekt hlavní, ten dům. A ne třeba jako průčelí, to nemá vlastní datovou položku zatím. Je v tom trochu chaos. Občas se naše položka jmenuje třeba průčelí domu XY a občas se jmenuje dům XY. A úplně přesně nekopírujeme data, který má Národní památkový ústav. Vzniklo to prostě tím, že seznamy kulturních památek taky jako se manuálně různě upravovaly. Takže v současné době je tady to platí pro část nasazeno na průčelí domu v Brně, kde jako z nějakého důvodu jsou chráněny často jenom průčelí. Takže tam jsme, co? To je brněnská specialita. To se myslíte jenom v Brně. No my to zatím máme, podle mapky vidíte jenom v Brně. Ale tak jako ve skutečnosti by se tady to mělo používat asi daleko víc. A nebo bychom se měli rozhodnout... No, a nebo bychom se měli rozhodnout, že budeme vytvářet datové položky pro ty průčelí, teda jako jenom ty chránění, protože...
ten identifikátor se asi vztahuje jenom k tomu průčelí, jako ten původní turistikový číslo. Jestli vám to můžu teda vysvětlit, tady to, ty průčelí teda to je taková, to vlastně nemělo nikdy se stát, protože ten památkový zákon tohle nepovoluje, jo. Prostě prohlásit za kulturní památku se může pouze něco, co je věc, jo, což je ten dům, jo, to památkový zákon ani tehdy nepovoloval, ale nicméně se to prostě stalo, takže to tak jako ten chod je. No a teď mám dokonce pocit, teď nastal problém s některými památkami prohlášenými, že ministerstvo teda dospělo k tomu, že vlastně nikdy ani památkami nebylo, takže to je zase no, to je ten další jako Brně, problém, zrovna v tom Brně to je, jo, a tady ta konstrukce z toho je, no. To byla taková určitá myšlenková konstrukce, že jo, našeho kolegy inženýra Lazáka, který je autorem vlastně té databáze Monumis, že? A on vlastně důsledně ty, do názvu těch památek dával vždycky ten celek, pokud to teda byla jenom část a k tomu teda to z toho je. V určité fázi teda dospělo vedení evidence k tomu, že se to vymítí, jo? Že to tam takto nebude, že pokud je něco prohlášeno jenom jako část, tak se bude nazývat teda skutečně ten jenom objekt, který je tou částí, jo? Ne ten celek. No. Takže ono se to částečně vymítilo, ale částečně tedy ne. A takže vám to tam takhle možná někde vyleze, ale v podstatě směřuje to k tomu, aby to takhle nazýváno nebylo. Takže jo? I z tohoto hlediska by možná bylo vhodnější, abychom jako objekt označovali celý dům. Nám to přijde i využitelnější, protože který data se týkají jenom průčelí potom pro nás, takže pro nás to bude vlastně jako použitelnější, když to budeme dělat. Tam potom se ještě druhý takový nějaký problém, když máme třeba Pražský hrad, typicky to je hodně objektů, a kulturní památka je ten Pražský hrad. A pro nás je to zase jakoby druhý extrém, protože ten objekt není jeden, ale jich tam víc. Což taky je takový jako podle mě trošku rozpor, je to takový z druhé strany, jak to popisal no, předtím. To je takový ta část kulturní památky. No. Ono to z toho jen vlastně spíš bylo tady ten případ, že třeba, já nevím, je venkovská usedlost a z ní je památkou jenom stodola, jo? Tak tam často se objevovalo venkovská usedlost, z toho jen stodola, jo? Ale my bychom chtěli to nazvat stodola. Ano. A my taky. My taky. A myslím si, že i v seznamech kulturní památek je tendence, nebo byla tendence to dělat takhle a to se vlastně přineslo do Wikidat. Většinou to tak je, ale ono pro tu Wikipedii, třeba ten příklad té fasády je typická ukázka toho, že pro tu Wikipedii je ta chráněnost jenom jako prostě nějaký údaj. To je takový parametr. Wikipedie by měla prostě disponovat informacemi o objektech. Ano. A jedna z těch informací je, že třeba jeho fasáda je chráněná, ale není to jako ten klíčový údaj, kolem kterého se má točit všechno ostatní. Nám vlastně nejde tolik o tu právní ochranu, o vymezení přesně té právní ochrany, ale o ty objekty fyzického světa jako takový. Zajímavý databázový dotazy jsou tyhle. Na tom zrušení památkové ochrany, tam, kde máme, tak se dá vynést do grafu. Můžeme se kouknout, v jakém roce třeba bylo nejvíce památek zrušeno, tak 2013 do 80 památek zrušeno, ty data určitě nejsou kompletní. Tam je zrovna místo, kde máme velký mezery. Datum vzniku památkové ochrany, tady je to seřazený tady chronologicky, takže asi taky nejsou kompletní, navíc ty starší data se těžko interpretují, pokud jsou starší než, myslím, 58, tak se tam vůbec neimportují, protože si nedá z nich nic poznat. Každopádně vidíte nárůst někde kolem revoluce. Nevím, jestli z vaší zkušenosti to odpovídá, nebo jestli to jsou spíš artificiální údaje. No, my jsme se to takhle nikdy nevynesli, ale určitě to je velice neproporcionální oproti té skutečnosti, protože většina těch památek byla prohlášena před rokem 90, jo, to velký gro. Potom už to jsou jako jenom poměrně malý počty. Takže asi prostě tady vám ty údaje chybí, jo. Před tím rokem 58 nic nemohlo být, protože vlastně ten typ začal platit památkový zákon, takže starší památka být ani nemůže, jo.
No, tak to by bylo zajímavé zjistit, kam se poděli předrevoluční data. Možná, že nejsou naimportovaný, možná... Já si myslím, že nikdo to neimportoval. Nikdo to... Já jsem v tom dělal, ale tam jsou prostě uvedený, když je uvedený prvního první, tak mi to vždycky přeskakoval, protože to, ne, to bylo napsaný, jakože nepřesný údaj nedělat. Tam jsou totiž jako dva údaje. Jedno je památkou od, a to je prvního první toho 58, jo, a to je, je tam jiný, ano, máte pravdu, je tam jiný, teďka nevím, no, to je celkem jedno. Jo, prostě je tam jednotný datum u všech a to vlastně jakoby je datum, kdy začal platit ten tehdejší památkový zákon a kdy on byl trošku konstruovaný jinak, než je ten dnešní. Dneska prostě památka se jednotlivě prohlašuje správním řízením. Tehdy vlastně bylo deklarováno, že co má určité hodnoty, tak je památkou. Jo, to deklaroval ten zákon. Čili ty památky se postupně zapisovaly do těch seznamů jako nějaká evidence, ale vlastně nebylo řečeno, že co je v tom seznamu je památkou. Prostě cokoliv, co i nebylo v tom seznamu, mohlo být památkou a bralo se to tak, nebo je taková konstrukce, že teda všechno, co tam je zapsáno v tom seznamu, tak bylo památkou už teda od tehdy, kdy začal platit ten památkový zákon. Jo? Ale pak je druhý datum, kdy vlastně ta památka skutečně byla zapsaná do toho seznamu tehdejšího, jo? Do státního seznamu památek. Takže nevím, jo, a teďka zase je takový teoretický spor, jak to teda doopravdy brát, jestli brát to datum toho zápisu, nebo brát skutečně tohleto datum, potom byste tam měli tadyhle na začátku jeden obrovský sloupec, jo, potom nic, a potom teda tady od 90. let ty schody, jo. A nebo by se teda bralo to druhý datum, to datum toho zápisu, a potom byste teda skutečně tady měli mít daleko větší počty v těch předchozích letech. Identifikátory památkové ochrany, druhý typ dat, na které jsme se dívali. Všechny nemovité památky, které máme na Wikidatech, které dneska mají alespoň jedno rejstříkové číslo, to neznamená, že to je platný rejstříkové číslo, některý z nás jsme nebyli schopni dohledat v žádný databází. Často jsou nějaké rejstříkové čísla importované ze seznamu kulturních památek, ukážu později. Formát toho rejstříkového čísla je tam ukázaný s tím lomítkem, u novějších potom už bez lomítka s šestimístným. Katalogové číslo památkového katalogu je samostatná vlastnost P4075, vznikla později, někdy minulý rok. A má ho přibližně stejné množství položek, už dneska o něco víc než těch, co mají rejstříkové číslo. Částečně je to způsobeno tím, že ne každý objekt s číslem památkového katalogu je památka. Jo, jako v památkovém katalogu jsou i nepamátky, to jste vlastně říkala. To znamená, že i některé nepamátky už dneska máme charakterizovaný svým katalogovým číslem památkového katalogu na Wikidatech. Formát je ukázaný tady, s výjimkou jednou z nějakého důvodu z geoportálu vypadl ten špíchar ve svinech se zvláštními písmenky a podtržítky. Další důležitou výjimku, no, tý se dostanu na chvilku. Pokud byste to chtěli vysvětlit, teda, tak vám to můžu hnedka vysvětlit. Tadyhle ten tvar, to je právě katalogové číslo, které vzniklo tou migrací a je ještě jaksi nevypořádané. Jo? To znamená, ve chvíli, kdy oni ty duplicity a triplicity a multiplicity vypořádají, tak to i přečíslují. Vlastně to katalogové číslo je náhodné číslo, které má teda nějaký počet míst a u toho celku je teda to číslo a u těch podřazených částí má ten potřítko, sufix. To budu ukazovat za chvíli. Tady to ještě teda poslední asi, nebo aspoň u nás poslední nepřemigrovaná výjimka. Je v tom ještě schován teda jeden velký problém, na který jste taky upozorňovali i teda tenkrát dopisem, že jo, že nemáme ty identifikátory trvalé, jo, a to je, chápu, že to je veliký problém,
ale prostě existuje. Je to právě tím, že se dělá to stotožňování, to odstraňování těch duplicit a vlastně přitom se jakoby z těch dvou položek vytvoří třetí, jo, která vlastně má jiný identifikátor. Jo. Takže vám se skutečně může stát, že tento identifikátor nebude trvalý. Jo. Ty práce se u těch nemovitých památek, o kterých se vlastně bavíme tady, tak by měly být do března letošního roku dokončené na tom stotožňování a pak už by se dalo čekat, že ty identifikátory teda budou stabilní, jo, i samozřejmě my to sami chceme, protože i z toho důvodu, že to dáváme těm orgánům územního plánování, tak samozřejmě jim to dělá ještě daleko větší potíže, než třeba tady na Wikipedii. Duplicity, to jsme se teď dotkli, dvě rejstříkové čísla pro jeden objekt. U některých vlastně položek v památkovém katalogu je to často napsané, že se jedná o duplicitu k nějakému jinému rejstříkovému číslu a ještě ty objekty nejsou sloučený. My jsme si řekli, že když ta duplicita je známá, tak nemá smysl mít dvě Wikidata položky pro stejný objekt. A tak je slučujeme a označujeme vlastně to jedno z rejstříkových čísel pomocí vymezení objekt v roli duplicita. Takže tady ten databázový dotaz vede na aktuální seznam námi evidovaných duplicit v těch identifikátorech. Já bych se možná zkusila ještě zeptat, nejspíš teda na paní kolegyni z památkového ústavu, jestli teda neuvažujete, když teda v praxi nastávají ty situace, že tam jsou některé ty duplicity nebo i multiplicity, vlastně ta původní IDčka si dává do nějakých políček té nové položce, aby to určitě potom bylo jako samozřejmě, jako máme požadavek na dodavatele, aby tuhle funkci tam přidal, ale bohužel teda na to se nemyslelo na začátku a ono by to bylo i trošku problém právě z hlediska toho, že tou migrací se tam dostalo velice mnoho těch multiplicit, jo, a asi by to i trošku zpomalovalo už ten systém, nebo prostě v tom velkém kvantu by to byl teda problém, jo, ale určitě tuhle funkci chceme zavést, aby vlastně pokud se třeba udělá nějaká oprava a skutečně třeba to vyřeší se tady ta duplicita, tak aby skutečně se dalo dohledat, ze kterých dvou čísel třeba se udělalo to jedno, nebo ze kterých prvků se zase z těch katalogových čísel se udělaly ty následky. Pak si dovedu představit, že vlastně nějaké úpravy třeba na těch Wikidatech by mohly probíhat jako strojově nebo dělat se automatizovaně, že jo? Určitě, to je jasný, no. Možná skoro poslední slide k identifikátorům, které představuje asi nejnudnější část toho, té práce s památkami. Chybějící katalogová čísla stále u některých položek s rejstříkovým číslem nemáme katalogové číslo. Občas se to prostě nepodařilo dohledat, rejstříkový číslo chybí v památkovém katalogu a podobně. Někdy je to potřeba dělat ručně, protože ani v tom výstupu z geoportálu třeba jsme to nenašli. Objektivní nemožnost doplnit číslo za tím monitorem pomocí vymezení. Důvod zavržení tvrzení pro dané rejstříkové číslo u SKP chybí záznam objektu v památkovém katalogu. Že, tady tím dotazem jsme vlastně zjistili, že máme takových položek už 95, kde vlastně zatím nemáme ten objekt v památkovém katalogu pro daný rejstříkový číslo a nevíme proč. To je divný, to bychom museli asi se podívat konkrétně na ty rejstříkové čísla a dopátrat se toho, jo? Třeba tady ten kostel svatého Martina v Brtníkách je asi jeden příklad z nich, takže ale nejlepší asi bude kouknout se přímo na ten výsledek toho databázového dotazu, který tam mám odkázaný. A pokud se pamatuju, tak jsou to nějaké objekty, které byly už tak třeba v 70. letech zbořený. Jsou to často zrušený památky. A často je jako zlikvidovaný fyzicky. A zlikvidovaný fyzicky jsou zaniklý. Vlastně tak. Protože to je určitě zaniklý kostel. Jo. No a není důvod jako... Není důvod promazat mi se za tabáze, já tomu rozumím. By určitě mělo existovat, no. Je to možný, že teda u těchhle těch... On podle mě objektů, tam bude průšvih v tom, že ty data sice existují, ale
ještě nebyly převedeny do té digitální podoby. Že to asi dojde k tomu naplnění i těch identifikátorů, to vznikne, ale možná postupně. Já bych to viděl. Tak určitě nás by to zajímalo, jo, to, co vám tam takhle vypadlo teda, takže to by nás zajímalo, protože pokud třeba skutečně ten kostel ten záznam v tom katalogu nemá, tak bychom ho určitě rádi udělali. A nebo možná ho tam najdeme a bude schovaný někde jinde. Může to být třeba skutečně duplicita, že ty rejstříkové čísla byly duplicitní a on je třeba pod jiným, nebo... Tohle ještě jsem si vzpomněl, že to je ještě speciální případ té situace, kdy sice má záznam v katalogu, některý nemají vůbec žádný, ale tenhle jenom v takzvané té právní ochraně, jenom v tom, jo, že nemá jako objekt. Tak to je taky vlastně, že každý objekt, ať už je zaniklý nebo ne, by měl mít oba, že jo? Ano, ano, určitě. Nestává se, že by měl mít jenom právní ochranu. Ne, to určitě ne, no, to v žádném případě. Takže vlastně třeba pomocí toho rejstříkového čísla se dokážeme dobrat v památkovém katalogu té právní ochrany, ale ne samotného objektu. Se stává občas. A tam stejně zatím, pokud vlastně najdeme ten objekt, tak píšeme, že chybí záznam toho objektu v památkovém katalogu, i když záznam právní ochrany existuje. Pro nějakou standardizaci jsme to zatím udělali takhle. Katalogová čísla s podtržítkem. Poslední. Snad. Pak už se vrhneme na zajímavější věci. Značí část většího objektu, přičemž jen tato část může třeba požívat památkové ochrany. Ve výstupu, ke kterému se my dostaneme, jsou některé památky s tím katalogovým číslem bez podtržítka, to znamená ty objekty jako takové, a některé ty položky, ty záznamy, které dostáváme, tak jsou jenom ty části. Asi to jsou zřejmě případy, kdy vlastně jenom ta část je chráněna, je památkově chráněna, a potom vlastně ve výstupu kulturních a národních kulturních památek se objeví jako řádek databáze. Evidujeme 419 položek s takovýmhle podtržítkem. Pravděpodobně jsou to ty kulturní památky, kdy chráněna jenom část objektu. Položky se stejným katalogovým číslem. Tady to bude dotaz na Národní památkový ústav. S tím jsme si nedokázali poradit s Jirkou, myslím. Dva domy dělnické kolonie, každý má jiné rejstříkové číslo. A stejný katalogový. To je divný, ne? Zase. No nemusí být. Asi, já teď už si... Možná obrátit, já se k nepamatuju. Asi jo, asi jo. Tam ještě, jak je tam máš to lomeno 5002, tak si myslím, že tam je chyba, to je třeba někdo musí sadit přičíslo, nebo tak. A nebo to je dvojí. No, to může být jako soubor těch domů, jo. No, ale myslím si, že to tam je prezentováno jako jenom jeden z těch domů. Ty dva domy spolu sousedějí a není úplně jistý... kterýho se to týká. Teďka jsem zapomněl, jak už jsem to připravoval před týdnem, tak jak ta situace přesně... No, podle mě totiž jeden z těch domů už nestojí a druhý stojí, no něco takového. Jestli někdo chcete, tak koukněte na to katalogový číslo. No já akorát tady koukám na ten kostel svatého Martina v těch Brtníkách a já jsem ho našla mezi těma prvkama teda. I ve veřejné části? To se dívám. I to se může stát. Tajný kostel. A případně má rejstříkový číslo uvedený, abychom ho nehledali? No, on asi, počkejte, on možná nebude, asi bude hledat. No, on není veřejný. Ano. Tam tajný kostel. Tak to je nějaký protistátní kostel. Tam potom ještě, když to vezmeme kolem a kolem, tak v tom exportu, co jsme dostali, tak tam taky některé ty položky nebyly. S tím, že naopak byly i v té veřejné části toho seznamu. Tam předpokládám, že ještě asi něco jsme si nevytáhli správně nebo něco takového. Tak nevím proč. Nebo to nejsou kulturní památky. No. Protože my si vytáhneme jenom kulturní památky a národní kulturní památky. No. I to je možné. Tak jsem ho hnedka zveřejnila. Tak výborně. Tady je ta katalogový číslo, se někdo nekoukali? To je jedno, asi můžeme zkoukrovat. No prostě na výkratek je to, co píšeš tam, to tam furt je. Dvě položky, každá má jiný katalog, ale lišíš se v tom 3-4. Jo. No a proč teda... A opravdu, když si klikneš na Wikidata, tak
pojednávají jenom o jednom z nich, ne? Asi tím pádem. Ne, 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 jsou rozlišení štítkem 1035-1036. Jo. To jsou dvě různé věci. Já vím, no. Mají i jiný souřadnice. Ale tak by měl mít katalogu pouze jenom ten, který mu odpovídá ten záznam památku katalogu. Kde to je? Kde to je? Okej, prosím tě, kde to je? Co? Je obec, nebo? Volny. Volny, aha. Pokud to je na tam Bordinu, ten to zjistí. Tak třeba se k tomu vrátíme potom. Zatím můžete přemýšlet nebo hledat na Wikidatech. Tak. Památky bez souřadnic. Souřadnice jsou zajímavější. U 469 památek stále nemáme souřadnice. Pouze pět z nich má katalogové číslo, to znamená, že jsme nemožní, že jsme spíš jako neschopní spárovat ty záznamy s výstupem z geoportálu. Pak je pár důvodů, kdy umístění samotné památky neznáme, tam je po něm hodnotu unknown. A nepamatuju si, jestli se tady to projevilo v těch památkách bez souřadnic, anebo jestli, víš, když kliknu minus P625. Když náš to vede term, tak no. To bere ty sum value, a nebere to ty no value. Jo, takže ty by tam neměly být tady v tom. Ne, neměly. Ne. No, protože my jakoby vyplníme nulovou hodnotu, že vlastně ta že je, ale unknown hodnotu, anebo nulovou hodnotu. Je a neznáme, anebo víme, že nejsi. Pokud je třeba v památkovém katalogu napsáno, že ta ale památka ve skutečnosti pravděpodobně nikdy neexistovala, je to jenom třeba nějaká chyba, tak tam se píše no value. No to právě si myslím, že částečně souvisí s tím, že právě v tom exportu, jak jsem říkal, chybí nějaký nějaký body památek. A doteďka netuším, jakoby, čím se to řídí. Jako, proč to vypadlo, proč to nejsou chybějící, to nejsou staré památky, to nejsou zaniklé památky, to nejsou zrušené památky. Nevím, čím by to mohlo být. To takhle generálně vám neřekne, protože to jenom z hlavy může mít 10 různých příčin. Přesně, to může mít spoustu důvodů, které jako není potřeba řešit. To je věc, která je a v tom výpisu těch kulturních památek a národních kulturních památek jsou jenom stávající kulturní památky? Ano, měli by. Takže všechny, co jsou zaniklí, tak tam nejsou. Tak, to je první. Ale myslím si, že tam byly některé, co nejsou, nejsou zaniklí. Nebo zrušený teda, ne? Ale to myslím si, že úplně nejsem. Ale takhle, jo. Je to informační systém dělaný lidma, náma. Takže má nějakou chybovost, kterou jako každý informační systém si troufnu říct. Co tím chci naznačit? To, co jde do exportu do toho geoportálu, je výsledek těch křížících metod, které jsem tady snažil naznačit. To znamená, když v jakémkoliv uzlu je něco špatně, od triviality typu někdo se uklep a místo dvojky napsal čtyřku, jo, tak to tam takový, to se prostě neobjeví, byť to na straně katalogu existuje, nebo obráceně, ty GISové věci jsou, jo, byť se to snažíme naše editory učit, že mají vkládat mechanicky, tak v některý z nich to tam furt opisují ruče. Sekne se v identifikátoru toho prvku a byť katalogu existuje, tak se do těch, než by neexistoval jako separátní prvek v našem GISu, a dosti nepropáruje na ten záznam z památkového katalogu a tudíž do toho exportu se nedostane. Jo? Já to prostě rozumím. To úplně nejtriviálnější důvody, no, tohle je těžko říct, to musíme vzít asi konkrétně a podívat se, co to je za věc. Já bych myslel na nějaký další, třeba ještě nějaký exporty, které proběhnou, nebo exporty od vás, importy k nám, a pak to má cenu pro mě řešit. Jakoby to může být i časem, jestli to jako měnit. Nepochybně se to bude měnit, protože část toho si troufnu říct, jde na vrub nesprávný nebo vůbec neexistující korektně vyplněný identifikaci památkovém katalogu. Kolik z toho je, netuším, ale typlu bych si, že to asi bude podstatný dítěle. Rozhodně z těch 469, to je divný, to je moc. To je moc, to je moc i na lidskou chybu. Hmm. To jsou spíš... Takhle, ještě tam taky musíte brát, že tam je řada de jure památek, u kterých my opravdu tu lokalizaci nevíme. Ano, to je ono. Jaksi legálně ji nevíme, jo? Protože to jsou věci, které třeba byly zapsané, ale nejsme schopni určit, ta věc neexistuje a my nejsme schopni určit její dokonce. Tam třeba není prostě jako na tom místě. Ano, my nejsme nikdy nevěděli, tam je. Kolik jich je, to nevím, teda. Ne, tam jsou i takový, který je přímo zmíněný v tom katalogu v poznámce, že jako lokalita není známá. Že jsou nelokalizované. Přesně, že nikdo neví, kde to je, jenom to je památka. Hmm.
Zajímavý databázový dotazy, třeba pomátka s dvěma souřadnicemi daleko od sebe, na to dvoje nemáme, ale jsou takový, že vlastně máme k ní dvě různé souřadnice, ale ty jsou velmi daleko od sebe a nevíme, která je správná. Jedna je třeba podle monumentu ještě a jedna nově podle památkového katalogu. Potom více památek, které mají stejné souřadnice, to je hodně podezřelý, těch je strašně moc, na to přišel Matěj. No, už dávno jsem na to přišel, takže nějaký důvod. No, a tak to jsou asi data z seznamů kulturních památek. No, ale jak jsem stál do těch seznamů, to je ono. To si myslím, že tam asi vzniklo právě v té době, kdy jsme to ještě plnili s Nemoťovem. A ten první dotaz, který tam děláme. Podíváme jsme to podle adres a jak jsem to vlastně zmínil, tak třeba kostely nemají adresy defaultně, takže aha, pokud jsme dohledávali zpětným georeferencováním, tak jsem to nemusel dohledat správně, takže to hodilo třeba v tom množství výsledek pouze střed obce. Tak to je blbý. I to se může stát. To je z punkových dob přípravy seznamů kulturních památek a musí se s tím něco dělat. Každopádně ty data teďka máme. No. Mimochodem dělali jsme si zkoušku, vzali jsme si k souřadnice na Wikidatech a souřadnice z Geoportálu a dali jsme si je k sobě a podívali jsme si, jak jsou daleko od sebe. To vám ukážu na příštím slajdu. Souřadnice památky na Wikidatech jsou velmi daleko od souřadnic sídla, v něm se památka nachází. To je taky velmi zajímavý dotaz. Pokud je nějaká památka v Praze a zároveň ukazuje 300 km od Prahy, ta souřadnice taky něco špatně. Pokud to není líniová stavba jako, nebo nějaký dlouhý kanál nebo něco takového, kde se to dá třeba pochopit. Tak tam se to podařilo už do velké míry pročistit. Bez těch líniových stavb jsem koukal, že tam dneska je asi jenom 11 položek, které jako výrazně nedávají smysl. Ten databázový dotaz, o kterém jsem mluvil, to srovnání vlastně NPU versus Wikidata, tak většina, vlastně 7/8 památek se polohou liší méně než 50 metrů, což ještě teda není moc přísný, 50 metrů je furt dost, ale dejme tomu pro první podívání se. Potom 662 památek chybí v poskytnutých datech, katalogové číslo se nedalo spárovat, to jsou asi často ty zrušené kulturní památky, které ve výstupu z Geoportálu nejsou. Potom 4000, něco přes 4000, chybí souřadnice v datech z Geoportálu. Tam jsme sice spárovali, ale v datech z Geoportálu v příslušných vlastně parametrech chybí souřadnice, nebo tam jsou nuly. To je asi tím rozdíl mezi přírůstkovými. Tak nějak hrozně moc. To podle mě bylo méně, tam máš podle mě 4 navíc. Ne, myslím si. Myslím si, že to tak je, ale tak jako ruku do ohně to nedám. A potom je část, který se liší stále hodně, takže 470 položek nebo dvojic se liší polohou souřadnic od dat Geoportálu více než 500 metrů a 1700 se jich liší o 50 až 500 metrů. To jsou často chyby, které vznikly importem těch velmi nekvalitních dat ze seznamu kulturních památek. Přesně, a tam začne ta naše práce. No. A to mám pořád ještě v plánu, že to jako přeimportuju. Jo, tak zapomněl. Ty data teďka máme a když jsme si dělali vlastně zkoušku z těch 100 nejméně přesných, tak jsme včera zjistili, že asi 90 z těch 100 mělo jako jednoznačně pravdu Národní památkový ústav. Asi u 4 jsme, nebo 5 jsme prokazatelně zjistili, nebo že, ne, neprokazatelně si myslíme, že pravdu máme my, že třeba nějaký Hradiště je minimálně v textové části památkového katalogu popsaný, že se nachází jinde, než ukazuje vaše souřadnice. A asi 5 jsou nějaké líniové stavby, kde se to prostě nedá rozhodnout a jako tam prostě to může ukazovat 100 km dál. A jaká byla největší vzdálenost? No u těch líniových staveb třeba jako 150 km nebo 100 km, já nevím, co to tam bylo za nějaká... To by nějaká dráha, jo. Nějaká dráha nebo železniční tráč. Koně z Přeška. Koně z Přeška. No, to je jako nám. Jo, jo. Ale i ty kanály švarcemberské. Tak, no, tam jsem taky včera našel. Já jenom ještě takový dotaz, co když jakoby, že jsem památku, tak třeba, a teďka nevím, jestli to je památka, ale má to třeba záznam v monumentu, a je to třeba souborem třeba 4 pamětních desek, které jsou zabudované jakoby do vlastně chodníků,
A mají prostě, takže to jsou třeba čtyři desky, které jsou označeny jako by jedna památka, ale každá je samozřejmě někde jinde, třeba trošku třeba o 100 metrů vedle. Tak jakým způsobem se to třeba řeší jako v rámci těch Wikidat? Máme komplex, že jo? A pak to rozdělíme. Že jo? No, skládá se z části. Asi bychom pravděpodobně buď to tam, no. Já vlastně nevím, jestli se to řešil, jsem na takový případ ještě nepřišel. Já vám řeknu, jak to řešíme my, jo, v filozofkách. Ukážete ty čtyři souřadnice. Ano, na jistý úrovni máme čtyři definiční body, dobře, souřadnice alias, a jeden z nich náš odborný kolega z pravidla vylosuje jako ten hlavní. Ten na těch hlavních. Nic, ale jasný, já migraci, ale tak měl bych. No nedá se to jinak. To se nedá jinak, prostě. Že? Nebo když mám představitelnější je to na areálu zámku, no, tak si patrně vybere definiční bod, který je na hlavní budově. Ale když jsou to čtyři desky, tak hold žádná není hlavnější, no prostě musí se vybrat. Jaksi flagrantnější je to třeba u té zmiňované koně z Přešky, protože budu chytý, protože to jsem kdysi bodoval já, tak jsem jasně měl problém, říkal jsem si, no kam s tím hlavní, musel jsem si vybrat jeden bod, že jo, z těch 150 km nebo kolik, já jsem říkal, tak jsem ono takto prdnu na přepřehací stanici do Holkova. Ale to jsem se rozhodl. Někdo to může dát na začátek do Českých Budějovic a má stejně pravdu jako já. No, tak, no. Já možná ještě z těch souřadnicích. Co když se ta památka přesune? Já třeba řeknu socha. Tak původně byla prostě, do nějakého data byla na nějakém mostě, pak se tam postavila silnice a od nějakého data prostě nikde jde. Tak jestli to Wikidata nějakou, třeba, jo. Na Wikidata dáváme obě souřadnice, jedna platnost do, jako by s vymezením do, a druhá od. To máte zase typický příklad třeba sochy na Karlově mostě, že? Nejprovařenější varianta, kde jsou většinou kopie a teď kde jsou originály, že? Ano, a toto... To, že jo, včera mě to napadlo, že jsme to prakticky tam nejsou. No, kouk se taky docela pěkný příklad, ale teď ty zmiňované sochy jsou na půl, že v Gorlickém sale na Všehradě. No, ještě ty výusty, které jsou... Takže u nás každý ten výskyt má svůj definiční mod zase, jo, ale tam, kde to bylo, tak to má příznak transferu a bývalý, takzvaného bývalého umístění, to říkáme. Jak řešíte Wikidatisti, když chcete reprezentovat souřadnice originálu a souřadnice kopie? Tam nějaké vymezení používáte? Platí pro originál, platí pro kopie? A vy to nám že považuješ originál a kopie za dvě rozdílné věci. No, to je taky otázka. Věc. Jako jsou to dva fyzické objekty, jako teoreticky to v dálním případě by to měly být ty dvě entity. Jasně. Jakoby něco nad tím, co jako je ta památka a jedna entita, ta kopie a ten originál by byl pod tím, jsou jakoby nadtřída toho by byly asi ta hlavní, ta entita tý virtuální památky, kopie originál, to můžu řadnice. V ideálním případě, nicméně pracuji s tím potom, to je peklo. Já bych si virtuální památky nezaváděl, abych se radši na Wikidatech soustředil na ty reální památky, ale jako ty dvě, obě, ten originál a kopie bych propojoval nějak rozhodně. No, ne, jako. Ale jakoby, že jo, předpokládám, že i památky ústav funguje tak, že máš entitu, která má ten identifikátor toho památkového katalogu, která je ta hlavní. S tím, že pak tam máš ty různé části památky, nevím, jestli jsou to části nazývané, ale třeba je to v zámku, nebo u kostela to může být kostelní památka, pak je tam budova kostela, hřbitovní kříž, brána hřbitová třeba. A to jakoby taky v ideálním případě asi i u nás mělo být tři jednotlivé entity. Nicméně to je, že těch detailů jsme se ještě nepustili. Právě, ta práce by s tím byla hrozně složitá potom, takže jakoby to naše je funkční zjednodušení de facto, ale použitelnější pro nás. Jako ale to souvisí s tím, že by to vlastně, že to upnutí se na té Wikipedii, na to číslo z toho seznamu je zbytečný, že? Prostě protože ten objekt, ten systém památkový, ten vyšel z toho, že prostě on musí kvůli právním dopadům a takovým administrativě a tak, tomu výkonu té památkové péče státní, evidovat skutečně ty chráněné památky. Že? Tam vlastně
ty ostatní, pro ně jsou zase ty ostatní věci vlastně pro ty památkáře tak trochu podruží, že jo. Že k tomu se doplňují údaje, že památka je postavená tehdy a tak dále, ale to vlastně, to je i ta otázka nakonec té významnosti, že jo, protože z hlediska encyklopedického může být významná i některá věc, která prostě třeba není chráněná, no. To platí třeba i pro ty věci zaniklý a tak dále, že jo, takže... Teď jenom si můžu jako drobnou poznámku, a jak je to, je-li kopie sochy z Karlova mostu v lapidáriu, tak je to ještě součást toho Karlova mostu, nebo to je jako samostatná památka, nebo? No, to se taky řešilo teda, kde je ta ochrana vlastně, a jako taky jsou na to různý výklady, jo, ale v praxi teda mělo by to být tak, že ta socha zůstane kulturní památkou a ta kopie na tom Karlově mostě se stane taky kulturní památkou. Jasně, co je součástí je kulturní součást... památky, je kulturní památka, ano, to vím, ano, ale... Ano, ano. Jo, děkuju. Jinými slovy, pokud tu položky kulturní památky uvádíme i souřadnice kopie, tak to asi není tak hrozně taková hrubost. Jako, tam bychom mohli mít třeba u těch z Karlova mostu, pokud máme jednu kulturní památku, všechny souřadnice s tím, že platí pro... Nebo, Já nevím, jaká je ta vlastnost. Tak jenom prostě nevím, ale jakoby socha. Třeba jenom jakoby, že to je typ socha. Ideálně, že to je socha takového a takového svatého na Karlově mostě. Ale to by bylo zbytečně komplikovaný pro tu naši práci s tou Wikipedií, že by tam těch dat bylo možná až příliš a potom by ta práce s tím byla extrémně obtížná. Nebudeš dělat články pro jednotlivý sochy, že jo? Prostě bude článek a duch most. Ale máš ty entity, které tam jsou, asi schopné je, nebo možná ne teď, ale vypsat do Karlova mostu, skládá se z x desítek subjektů, které jsou pod tím podřazený. A jsou to třeba přece jenom sochy. Teď to ještě asi nejde, má takový dojem, možná i nechtějí. Jestli můžeme vypsat třeba nějaké ty podřízené památky pod nějakou entitou na Wikipedii. To jestli nemůžeme. No tak když tam dáš nějaký vztah, tak pak to jde vypsat, že jo? Výborně, si to ještě to nejde. Děkuji. Tak jo. Na kategorie. Instance památek. Něco, co vzniká spontánně ve Wikidatech, trochu punkovým způsobem, ale je to nesmírně zajímavý. Skoro všech z těch 40 tisíc kulturních památek už dneska máme nějaký instance, které říkají, co vlastně jako je, co vlastně jako to je zač, jo? Co to je za typ objektu. Může být přirozeně více než jedna instance, to je důležitý. A ty se sice dají nějak střídit pomocí nadstříd, nějakou ontologickou strukturou, která zatím bohužel ale není moc dokonalá. A já ji vlastně jako neznám. Možná, že je nějaká struktura tam je, že to není úplný chaos v těch nadstřídách, ale zatím spíše je. Jo? A můžeme se třeba kouknout, tady jsou nejčastější instance našich památek ve Wikidatech a vidíme, že asi 10 000 má instance dům, asi 4000 má instanci kostel, asi 4000 má instanci usedlost. Přitom usedlost, pokud se nemýlím, tak je, jeho nad třídou je dům, jo? Nějaký, teď nevím. Dům ale sám o sobě určitě ne. Určitě v některých případech byste na to přišli, že vlastně některé z těch kategorií jsou ve skutečnosti podmnožiny nebo nadmnožiny. Typicky třeba vila a dům je tam. Třeba vila a dům, jasně. Jo? Takže nemůžete to brát, že když se tohleto všechno sečte, takže to dá těch 41 000. To rozhodně ne. Tady je 100 nejvzácnějších instancí, které jsou použity jenom jednou. Tak třeba máme jednu kartouzu, jednu pastoušku. Jeden Goethe institut. Jeden Goethe institut. Jednu poradnici, jednu univerzitní budovu. Zrušené chráněné území, taky dobré. Jeden chrám, to je zvláštní. No samozřejmě tohle se úplně nedá brát jako berná mince, to jsou spíš kuriozitky, tam, na kterých bude ještě hodně a hodně práce. Jedno kolumbárium máme. Co to je? A co ty kvečka ještě? Kolumbárium je na hrnek. Český popis. Kvečka, že to není přeložený. Kvečko znamená, že to ještě není přeložený, ano. Já si myslím, že to vzniklo taky tím... Matěj, to je to, jak jsem ti posílal nějaký ten export těch dat? Nebo
Myslíš ty instance? No, to došlo, to se vyčerpalo rychle strašně. To jo, a to právě... Takže potom se jelo podle toho, že já jsem si vzal název, první slovo, a když to byl prostě dům, tak jsem si dal všem dům. Jo, vlastně no. Dům čerpe, tak je prostě dům. V tom prvotním portu jsem to právě tak, že jsem taky si vyhledal a všem těm, kteří měli něco pro mě, jsem taky doplnil. No, dal socha nikoho, tak jsem přidal prostě socha automaticky. To bylo zapamatováno. Já si docela logicky s tím, že se asi napáchají nějaké chyby, ale nebude jít tak. Nebude to moc vůbec nic, jo. To... No, to je. Už potom musíme potom hledat tu přesně tu instanci někde a kde jiné nám to těžko říct. Socha svatého nebo. Určitě to, že to je stavba, bychom se měli tady zbavit. Tady je nějaký pokus od Matěje vlastně dát tomu pořád skrz ty nadstřílit. Vlastně třeba máme jenom jedno, kde je to obecně označené jako umělecký dílo, ale ve skutečnosti těch postřík toho uměleckého díla je 8 tisíc, což je příznivé. Ano, máme 8 tisíc uměleckých díl. Je, a jenom u jednoho nevíme, co za typ uměleckého díla to je. Jenom v jednom je to skutečně uvedené, že to je umělecký dílo, všechno ostatní jsou nějak upřesněné záležitosti. To by se dalo nějak. Stranou nechme otázku, jak je definováno na Wikidatech umělecké dílo, ale to bychom se museli kouknout. Nebo kaple je třeba přímo jenom 1,5 tisíce, skrz podstřídy je to 2700, takže tam jsou ještě nějaký asi výklenkový kaple a nějaký další specifikace. To bylo zajímavý dotaz. Třeba tohle jsou hřišoviště zlata, památkové krajiny. Jeden odbočující vsuvku k těm typům. Orientovali jste se nějak vzhledem k typům, tak jak jsou zavedený do OpenStreetMap? To máte napojený? To jsem neřekl. Já jsem tam umyslně, protože OpenStreetMap samozřejmě, že to je taky existuje klasifikace. Existuje, no, ale jsou vůbec nic jiného společného. Vůbec nic jiného nepracuje. Klasifikace je hlavně jako velmi jako konkrétní. Na ty nejvyšší úrovni možná. Už se jako uvažuje o tom, že se že se to smaže, že se to odstraní. Vůbec. Ty odkazy na OpenStreetMap kategorie. No, jako ty kategorie, no, že byly v diskuzi, že se to prostě odstraní. Že to je tak, že to je k ničemu. Zavádějící. Jako je škoda, já vím, že na těch OpenStreetMap. No, zatím se to zachovalo. Ta debata také byla svýho času a tam je to, řekl bych, strukturovanější. Tento chvíli, Když se snažím nějakou ontologii. Tak. Stačí projít archivy a tam budou diskuze. Tak tohle to jsou hřišoviště zlata v Česku, památkově chráněný. Tohle to jsou vinné budy. Tam jich je daleko víc, tam v tom místečku. Jsou tam nakoncentrovaní. Tohle to jsou jako sídliště ve smyslu archeologický. Tohle to jsou textilky. A proč těch archeologických sídliště tak málo? Málo. To archeologické jsou třeba u sebe. Asi nejsou tak památkově, to nejsou památkově chráněný, nebo nejsou označený. To se a nebo jsou blízko sebe, to je taky varianta. No. Ale samozřejmě z důvodu můžeme jít. Vidíte textilky, kam jsou zakoncentrovány. Už se blížíme, ještě vám ukážu, co se dá dělat díky GeoShapes, který zavedl do Wikidat Jirka. Můžeme si třeba spočítat, kolik máme památek v jednotlivých okresech, protože u každé památky máme napsané, v jaké administrativní jednotce se nachází, v jaké obci, a ty obce jsou potom zase ve vyšší kategorii napojené na okresy. Takže můžeme takovou stromovitou strukturu dobrat k tomu, v jakém okrese je která památka a potom se podívat, kolik máme vlastně památek v jednotlivých okresech. Takže mě překvapilo samotného, kolik je, že nej, jako na památky nejbohatší okresy jsou Praha, pak tady ten cípek jiných Čech a ještě něco, už jsem zapomněl co. Trutnov je docela překvapivý. No, jako mi tam říká, bylo to znojmo, že máte památek opravdu jako hodně. Jo, pravda, jo, tyhle ty jsou ty nejvyšší, jo, ty hnědý jsou, tady ten a tady ten, ano. A Brno, samozřejmě. To je Český Krumlov. Pak se můžeme podívat jenom na památky, ke kterým nemáme obrázek. Tak modře jsou, kde nemáme obrázek k maximálně 100 památek. Oranžový, kde nemáme obrázek ke 100 až 200 památkám, že nejvíce památek nám chybí v tomhle tom okresku, kde je samozřejmě těch památek celkově hrozně moc, ale vidíte, že jinak ty střední Čechy se nám daří postupně profocovat, protože jsou v Prahy. Tuším Český Krumlov. A plus samozřejmě okolí Brna taky je. Budějovice. Budějovice jsou mimochodem, jako tam, kde bychom udělali fotografický výlet, tak asi v 5 ulicích můžeme nazbírat fotky tak 300 památek, protože tam je každý číslo popisný v jedné části
chráněný a přitom nemáme obrázek. Tam je to bylo dělat věcí. Jako, to by bylo hezký. No, akorát si zapamatovat, co jsme vyfotili, to by bylo těžký. Trackovat. No, nicméně, vy jste vlastně zmiňoval, že máte takový ty krásný shapey těch starších okresů v tom CZ Retro. Existuje nějaká možnost, kdybychom to byli schopni získat v nějakém formátu, ideálně GeoJSON? Technicky, pochybně. Licenčně, to jsem právě zmiňoval, to není majetek Národního památkového ústavu, tato sada, tu my máme nasmlouvanou jiné neziskové organizace. Takže tam jaké? Konkrétně SOVAM.cz, SOVAM, společnost pro obnovu vesnice a malého města. Což je prostě zapsaný spolek, aby byl přesný. Tak to tam je taky, tak třeba ale, kromní zrovna. Ale jistě se s nima dá jednat. Musíme se jich zeptat, no. To zajímavá data. Že to bylo krásné. Na ty naše vizualizace by to zavřejmě bylo takový historický náhra. Na to se obvykle to jako stvořit. My jsme ne stejný, ale dosti podobný. Analýzy jsme se samozřejmě taky dělali. To je taková zábava pro zimní večery. Tím to nějak neschazuju, to je to tak? Ohromně zajímavý. No, odpovídá to realitě, dá se říct. Jižní Čechy jsou prostě bohatý. Nejen, ale střední Čechy jsou taky hodně zapamátkované. Tady ještě, kde nemáme, kolik nemáme souřadnic. A to jsou ty, co jsou daleko menší, vidíte, že modře jsou, kde nemáme souřadnice k maximálně 5 památkám v daném okrese. Některé okresy už máme plně prosouřadnicované. Prosouřadnice. To je krásné slovo. To určitý přístup češtině, ale morfologicky se tomu nedá nic tam víc. Děkuji za schválení, pane předkladateli. Tak, co dál? No, tady poslední 3 krátké slajdy. První, co nás určitě čeká, je důsledné oddělování budov a institucí, než v budovách sídlí. Bohužel, No, to je manuální práce. V seznamech kulturních památek se bohužel často přidávaly odkazy na instituce, které v těch daných památkových budovách sídlí a podle nich jsou často jakoby pojmenované, ale tyhle ty dvě záležitosti nemůžeme dávat na stejnou úroveň. Něco jiného ta instituce, která se může přestěhovat třeba, a má nějaký jako třeba identifikátor ve veřejném rejstříku a potom ta budova, ve které sídlí a v té budově konec konců může sídlit i někdo jiný, třeba někde ve sklepě tam může být nějaká firma prostě taky. Nebo tam může být třeba bar. Tak, nebo tam může být bar. Takže musíme to důsledně oddělit. S tím se je spojená jedna drobnost technická. My vlastně spoustu užitečných informací přebíráme dneska z Wikidat do infoboxu, jako infobox divadlo, infobox muzeum nebo infobox škola. Takže musíme se naučit nějak standardně tyhle ty budovy a ty instituce propojovat na Wikidatech, abychom o tyhle ty informace nepřišli, abychom stále mohli do článku o muzeu přebírat informaci, že sídlí v památkově chráněné budově, ale zároveň, aby na Wikidatech nám to nedělalo bordel. To určitě bude. Tyhle dvě entity se dají propojovat skrze sídlo ředitelství nebo skrze vlastnost uživatel budovy, takže to určitě půjde. Pak další zajímavá věc, která teda nezáleží přímo na nás, ale chtěli bychom, aby čím dál více externích webů, a to nejenom jako databází Národního památkového ústavu, ale i různých dalších databází drobných památek, aby začaly odkazovat na ty položky na Wikidatech. Existuje několik nástrojů, z nichž ten hub na Tools je nejnovější, který vlastně přes identifikátor externí dokážou odkázat na položku na Wikidatech. Jo? Skrze takovýto jednoduchý URL se vlastně dá vytvořit odkaz na příslušnou položku na Wikidatech, takže vlastně ani není potřeba zanášet jakýkoliv data do toho týdenní databáze, jenom sformátovat ten identifikátor patřičným způsobem. Že bychom se jako krz naše identifikátory propojili? No tak, skrz vaše identifikátory můžete kliknout. To by bylo úžasný. No, se můžete proklikat na
a nemusíte se dostat na Wikidata, ale pokud to tam vyměníte, tak se můžete prokliknout na českou Wikipedii třeba, pokud existuje článek. Aha, jo, takže no, tak to by bylo teda úplně skvělé. Nebo na kategorii obrázků na Commons, všechno tohle to je. A bude to rychlý, takže v pondělí je to hotový, že pokládá. Ne, a to je ten, co je s katalogem jako Národní knihovny, no, jo, že prostě spisovatel článek na Wiki. Seznam děl na katalogu Národní knihovny a článek na Wiki, biografie. Bum, bum. No, tak to se běží to automaticky už několik let a je to skvělý. Tam to asi teda přímo přidávají do své databáze, si myslím, ale... Mě, já nevím, jestli to pravda, však mě, je to, tam, mě to bylo vysvětleno, že tam běží nějaký robot. Nějaký robot. Tam jsem, stupinka. Že, to prostě, tam, že se o to v podstatě nikdo nestará, ale nevím, jestli to pravda. Tak v tomhle vám úplně asi nepomůžu, protože to zase dělá jiný oddělení. Ale každopádně já jsem se dívala tady na ten nástroj a ten si myslím, že v tom našem projektu terminologickém ten určitě využijeme, protože to nikdo nebude moci říkat, že to je moc práce, protože to přesně bude jenom vzít si ten identifikátor, co už tam stejně máme, a před to a za to dát kousek HTTPS a tak dále a nakonec ty Wikidata a bude to fungovat, takže to si myslím, že je právě ideální kvůli té snadné implementaci. No. Tam je vlevo jenom nějaká databáze Hillfort, jak se řekne Hillfort v češtině? Hradnost nějaká? Možná hradiště. Někde jsem to viděl přeložený jako hradiště. Tam oni mají spousty, to jsou ale různý ty tvrze a moty. Spaly, no, na horách, no. Toho tam oni mají strašně. Tak, no. Tak ta databáze odkazuje takovým způsobem na Wikidata, to jsem vlastně taky ukradl asi z vašeho Facebooku. Nicméně, to se vždycky kdy nějak dostane, já pak zapomenu, kde jsem to vzal. Možná bych ještě zmínil, že si myslím, že vzhledem k tomu, že to je úplná novinka, tak pokud to zavedete rychle a včas, tak budete jedni z prvních, kdo to vůbec používají. Tady ten, no, ten nástroj. Ten nástroj zatím není. Je to vlastně a on je jeden ještě podobnej, který funguje úplně podobně. Ale tohle to je krásná věc, která myslím, ale hezký marketingový produkt. První na světě, kdo to použil. To nevím. Ale my určitě bychom to mohli předat. No my rozhodně, myslím, že na nás nejde někdo odkazovat. Na tom blogu krásná zpínka. A další databáze, které bychom chtěli postupně prolinkovávat, nechtěli bychom se zastavit jenom u té největší databáze, ale existuje spousta jako více či méně se souvisejících a prolínajících se databází. A právě ty Wikidata mají takovou úžasnou sílu, že umožňují všechny tyhle ty databáze nějakým způsobem vlastně na sebe nalinkovat. Jo? Že skrz ty externí identifikátory můžeme propojovat databáze do jedné velké metadatabáze. A i pro ty externí subjekty, zvláště ty menší, je podle mě zajímavý, že potom třeba v infoboxech na české Wikipedii nebo v externích odkazech se automaticky může generovat odkaz třeba na stránku toho objektu na prázdných domech nebo na drobných památkách a vlastně se jim zvyšuje návštěvnost. To je zavání totalitou. Totalita, to není co. Cože? No prázdný dům je, to není bohužel žádná totalita. Tak, a to byl můj poslední slide, já nemám žádný závěrečný, ale jednu věc na závěr bych si přece jenom připravil. Za prvý vám pošlu všem, kdo jste mi dali e-mail a přečtu ho, protože jsem tam udělal příliš malou kolonku, což se omlouvám, tak vám pošlu prezentace a pošlu vám odkazy na místa, kde se můžete případně dozvědět o těch věcech více a pokud chcete, tak se můžete přidat do facebookové skupiny wikidata.cs. Nikdo nemá rád Facebook, ale na druhou stranu tam skutečně tam se odehrává teďka ta nejživější diskuze o Wikidatech v češtině v této facebookové skupině, několik příspěvků denně vlastně a lidi tam odpovídají raději si, myslím si, že to je docela fajn místo. Prázdný dům je dům, který má vlastníka a nikdo tam nebydlí? Asi. Mně to přijde potenciálně nebezpečný, vy mě děsíte. To není naše databáze, to je databáze, kterou dělá nějaká skupina nadšenců. Je, myslím, zajímavý odkazovat na... Oni tam mají zajímavé informace, zajímavé metadata, které prostě pro naše čtenáře můžou být zajímavé. Odkazovat nebo přidělovat nebo... Typický příklad právě... Oni chtějí jako apelovat na ty
na ty obce, vlastníky a takhle, aby se to zlepšovalo. No. A mají dojem pak, že když některý ten dům se zaplní, takže jako tomu přispěli. No. Máte taky třeba databázy nečesaných ovocných stromů. Ano, přišlo jich 11, ale zase odešli, takže ty toho moc neobsadí. Tak, takže kdybyste měli nějaký dotazy, tak se mě ptejte, určitě si ještě, a bagety se sněly výborně, mafiny jsou tam taky, jsou tam ještě dvě bagetky, je tady, můžete si dát džus, kávu, čaj a končí asi oficiální část programu, pokud ještě někdo nechce něco ukázat. Asi ne. Tak děkuji všem, že jste přišli a těším se na příště. Z těch jsem dělal to, ty jsem řekl, ty hráč kováčový. Ha, ten. To bych se zmínil, to je odskole, já jsem se